Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je zpěvák, frontman kapely Ortel, Tomáš Ortel. Tomáš Ortel mi před chvilkou volal, že se dostal do zácpy a že mu navigace ukazuje, že by měl přijet asi ve 7:45, takže my bychom to potom o tu 15 minut prodloužili, abyste o něj nepřišli. Ale já toho využiju, vážení přátelé, k jedné velmi důležité informaci. Samozřejmě někteří z vás jste četli článek na Seznam zprávách o tom, o té kauze nás tří obviněných v kauze Katyně. A já jsem dneska dostal informaci z poměrně dobře informovaných míst, že není vyloučeno, že by k nám do studia Beta a vůbec do Svobodného rádia vtrhla ta urna na takzvanou domovní prohlídku. Co to znamená? Oni sem vtrhnou, stalo se to Ivanu Kratochvílovi, hovořil o tom, jestli si to pamatujete. Oni sem vtrhnou a rozbordelaři všechno, ale hlavně seberou veškeré počítače, seberou veškeré telefony a seberou veškeré komunikační prostředky tak, aby nás umlčeli. Takže kdyby nebyl v následujících dnech náhodou pořad Svobodného rádia ze studia Beta nebo ze studia Kladno, tak vězte, že se to právě stalo. Ta informace, kterou jsem dostal, tak hovořila o tom, že to není stoprocentní informace, že to je asi většinou ten člověk, který mi ty informace dává, tak má informace dobré. Takže i takhle to je. To nám hrozí, protože nás chtějí mocí mermo nám chtějí zavřít pusu. My budeme muset hned zítra dělat protiopatření, samozřejmě, ale znova vám, kteří nás teďka posloucháte a říkejte to i těm dalším ostatním, kteří dneska neposlouchají, že, nebo to budou poslouchat ze záznamu, že pokud by studio Beta nebo studio Kladno se odmlčelo, tak sem vlítla ta urna a sebrala nám veškeré komunikační prostředky. A my bychom to potom museli řešit dál, pokud bych nebyl zatčen a nebyl odvezen do vazby. Takže z tohoto důvodu je vidět, nebo z tohoto, co jsem se dozvěděl, a znova opakuji, abych nešířil poplašnou zprávu, tato informace je informací neověřenou, protože to nikdo nemůže říct stoprocentně, nicméně toto nebezpečí tady stále více hrozí. Dostali jsme se do období ani ne 50. let, ale do období 39 až 45. Dostali jsme se do období protektorátu. A já teď musím říct jenom jednu věc. Ani za minulého režimu, když jsem zveřejnil a odnesl to, kartu 77, tak se nestalo, že by ke mně vlítla nějaká zásahová jednotka, ale normálně si pro mě přišli, zazvonili a odvedli. Toto, co se dneska děje, tak každý si to jistě pamatujete z filmů, z literatury, z vyprávění starých, ne z vlastní zkušenosti, protože ti pamětníci už nežijí většinou, že tady byly také podobné manýry. Chodili takoví ti pánové v kožených kabátech, aspoň tak to bylo ve filmech, a v kloboucích. A ty taky chodili k ránu. Takže toto mě to připomíná, tuto dobu mi to připomíná naprosto přesně. Další věcí, kterou ještě bych, než přijde Tomáš, vám chtěl říct, tak je ta, že se připravuje v rámci Evropské unie přijetí, všechny členské státy se tím budou muset řídit, a to je zpřísnění zákonu
takzvaný, je to gumový zákon, takový popírání genocidia. My jsme obžalovaní z popírání genocidia. Napsali tam ty novináři vědí víc, než vědíme my, protože o tom, že jsem byl obžalován spolu s dalšími dvěma kolegy, kteří ten pořad se mnou tady dělali, říkám, bylo to v roce 2020, v srpnu, 2. srpna, tak teď něco jsem to chtěl říct. Tak tam nám z nás ten paragraf zněl 6 měsíců až 3 roky. No samozřejmě Seznam zprávy tam napsali hrozí mu 3 roky. Ale taky tam napsali, že Spolek Svobodné rádio dostal pokutu 30 tisíc. Já jsem dostal do schránky nějaký, že mám nějakou zásilku, ale bylo tam napsaná naprosto jiná adresa. Nebyla to adresa ani Svobodného rádia, ani moje bydliště. Byla tam naprosto jiná adresa, moje jméno. No a protože to bylo s dodejkou, tak pošta vám to nevydá, pokud se ty údaje v občanském průkaze nestotožňují plně s tím papírem, co tam je napsaný. Jo, takže mi to nevydali. Ale pravděpodobně to bylo to písemné oznámení o tom, co jsem už věděl od advokáta, od našeho právního zástupce, že nám navrhoval státní zástupce dohodu o vině a trestu, kdy nám všem třem navrhovali 8 měsíců s podmínkou na 15 měsíců. Zároveň tam bylo uvedeno v tom článku novinovém to, co jsem vůbec netušil, že Spolku Svobodnému rádiu byla udělená pokuta 30 tisíc korun. Protože Svobodné rádio má ze zákona povinnost mít datovou schránku a náš právní zástupce, který zastupuje jak mě osobně, tak celý Spolek Svobodného rádia, tak to do té datové schránky dostal, to jsme byli ve spojení, takže to vím, ale neříkal tam vůbec nic o té pokutě. Samozřejmě jsem podal odpor vůči v obou těch případech. Takže tady aspoň vidíte, jak manipulují naše mainstreamová média. No a shodou okolností, dneska odpoledne jsem poslouchal při kafi, když jsem si šel dát kafe, protože jsem měl nějaké právě to jednání, jsem byl v nejmenovaném městě, to jsme si dali schůzku s tím mým informátorem v městě, které je naprosto mimo naše bydliště, a ještě jsme seděli tak, že to nebylo možné odposlouchávat, telefony jsme nechali v autech, tak potom, když jsem přijel, jsem si dával kafe, no a podíval jsem se na Facebook a tam byla pořad paní Bobošíkové, jak tam ukazovala, jakým způsobem Seznam zprávy fungují s rozhovory a jak to dělají. Samozřejmě, a dozvěděl jsem se jednu důležitou věc, je to soukromé Seznam zprávy, jsou soukromé médium, které je placeno z Evropské unie přes toho vlastníka a má za úkol odhalovat a popírat dezinformace. A teďka mě řekněte, vy, kdo nás posloucháte, kdy jsme říkali nepravdivé události? Říkali jsme je dopředu. Takže rozdíl mezi dezinformací a pravdou je asi tak měsíc, možná i míň. A ten zákon o tom popírání genocidia, to je velice gumový zákon, to se dá napřít na každého. Tam dokonce psali o tom jako klasický případ popírání genocidia, kdyby někdo tvrdil, že Rusové nemohli zabít ten masakr udělat tom Buči, protože jsou tady informace, které byly zveřejněné na videích, na internetu, které to popírají.
protože jakmile odtáhli ty Rusové z Buči, tak natočil ten starosta, který byl kyjevský, prokyjevský z toho města, video s tím, jak byli strašní a jak odtáhli a jak jsou strašně rádi, že odtáhli a já nevím, co ještě. Ale neřekl tam ani jedno slovo, prosím pěkně, o tom, že by tam leželi po Rusích zbytky těch mrtvých lidí, které postříleli. A na tom videu potom pozdějším, které se objevilo za 2 dny z oficiálních míst, tak už tam ti mrtví byli. A vy, kdo jste to viděli, tak jste si mohli všimnout, že mnoho z těch mrtvých mělo v ruce hnědé pytlíky. Do těch se totiž dává humanitární pomoc, kterou dostali asi od těch Rusů. Asi, nevím, protože jsem tam nebyl. A všichni ti, kteří to měli v rukou, tak asi byli potom zastřeleni. Tak už jenom toto, když někdo prohlásí, mě už je to jedno, já už jsem připraven na to, že půjdu do vězení, ale Jan Hus propravdu položil strašlivým způsobem život. Strašlivým způsobem. No takže my propravdu, protože jsme taky hlasatelé pravdy, tak snad kvůli nás neobnoví trest smrti a snad kvůli nám, kteří říkáme pravdu, neobnoví autodafé, tedy očisťující plamen. Takže to jsou věci, které kdyby někdo říkal podle toho materiálu, tak popírá genocidium, ne genocidu jako takovou konkrétní, genocidium. A je to velmi nebezpečný trestný čin. Přeložme si to do češtiny. Co to znamená? Každý, kdo nebude říkat to, co smí, a bude říkat pravdu, která se současným moci pánům nehodí, tak bude obžalován z genocidia, stejně jako ti dva, co jsou teďka v té vazbě, a budou trestáni a vězněni. A proto je nutné, aby národ povstal, když už jsme si to prohráli. A já to musím znova opakovat. My jsme si to prohráli jako národ v loni v říjnových volbách. Kdyby nebylo schozeno 1 170 000 hlasů pod stůl pro strany, které bylo naprosto zřejmé, že se nedostanou do sněmovny, tak by tato pětikoalice u moci nebyla. A další věc. Za minulé vlády pana Babiše a sociální demokracie byl ministr vnitra Hamáček taky pěkná mrcha. Ten vymyslel předsudečnou nenávist. Ale až teprve za ministra Rakušana jsme byli zatýkáni, vyslýcháni, obžalováváni a jak všemi způsoby umlčováni i za to, když řekneme naprostou pravdu. V tom pořadu o Katyni jsme nikdo nepopřel ani jediným slovem, ani náznakem těch mrtvých 12 000 Poláků. Ani jediným slovem. Akorát jsme se bavili o faktech, která jsou v rozporu. Oni ti obžalovatelé nám, aspoň to, tak, jak mi to tam vysvětlovali, respektive jak se k tomu vyjadřovali v tom obžalovacím spise ty historici, který já vůbec neznám, tak tvrdili, že už za Chruščova, což byl zrádce ruského lidu, a hlavně za Gorbačova, což byl ještě větší zrádce ruského lidu, se přiznala vina za Katyni. Naprosto se nebral v potaz faktické vyjádření pana profesora Hájka, Františka Hájka, který tam byl, který se zúčastnil těch exhumací, byl to významný patolog a antropolog v té době a který okamžitě po 9. květnu, bylo to 15. května 1945,
svolal lékařské koncilium, kde hovořil o pravdě Katyňské a následně vydal tu publikaci. Byl jediným očitým svědkem, odborníkem, který popíral to, co se tam, to, co tvrdili Němci za Goebbelse. Nebralo se to v potaz. A tak kvůli tomu my budeme stát před soudem. A teď budou dělat, nebo se budou možná snažit všemožně nás umlčet. My máme naštěstí těch studií víc. To by museli vlítnout do studia Berlín, museli by vlítnout do studia Itálie a do dalších studií a museli by nás takhle ostřihnout. A samozřejmě, že nám, pokud ta informace se naplní, tak nám seberou všechny telefony, a abychom se opravdu nemohli s nikým spojit. Jo? No takže pokud nás nezahaftnou a nedají nás do vazby, tak, a neseberou nám řidičáky, no tak se ještě můžeme autem dostat k těm svým známým a kolegům a domlouvat se tam přímo osobně. Takže znova opakuji, vážení přátelé, kdyby se náhodou studio Beta nebo studio Kladno odmlčelo, tak nám sem vlítli a zabavili nám veškeré komunikační prostředky. Vůbec se tady nejedná o to, aby zjistili pravdu nebo nezjistili pravdu, protože já sice mám na počítači ten materiál, tu publikaci pana profesora Hájka, Františka Hájka, takže kdyby ten počítač sebrali, tak mi to seberou tento materiál taky, jenomže tento materiál má ve svém počítači už i náš právní zástupce a tomu to udělat nemohou. Takže by to stejně u toho soudu to vyjde na povrch a budeme o tom hovořit. Takže to je jenom taková informace, kterou jsem vám chtěl říct a teď si jenom zamyslete nad tím, v které době žijeme. 17. listopadu se chystá řada demonstrací. Je mi naprosto jedno v této situaci, kdo to svolává. Je mi naprosto jedno, jaké osoby zatím jsou, jaké mají cíle, jestli mají cíle, řekl bych, opravdu vlastenecké anebo jenom podnikatelské, to je jedno. Ale jak o 17. listopadu, tak 26. listopadu je potřeba, aby co nejvíc lidí přišlo ukázat této vládě, této protilidové vládě, protinárodní vládě, co si o ní myslíme. Když by tam bylo 17. a 26. na 17. u koně na Václaváku a bude to i jiných městech a 26. na Letné, kdyby na tu Letnou přišlo 500 000 lidí, tak ta vláda a minister vnitra, který tam vidí z okna na tu pláň, tak by to byl jasný signál, co si národ o této vládě myslí. Prohráli jsme to ve volbách. Jenom díky tomu, že jak v loni v těch parlamentních volbách, tak letos v komunálních a části senátních volbách naši voliči totálně propadli. Mně se nechce věřit, protože teďka tady bylo strašně málo lidí. U komunálních voleb bylo asi 44% nebo 45% lidí, to znamená menší polovina, u senátních ještě méně. A v tom druhém kole totálně méně. S jednou jedinou výjimkou to byl okrsek Jihlava, kde pana Tchajvan se vystrčila, volilo přes 24 tisíce lidí. Kde se tam ty lidi vzali, to já nevím. Protože je to násobně víc než u jiných volebních okrsků do Senátu. Ale když už jsme si to umožnili těmi volbami, aby tato pětikolka se dostala k moci, a dalšími letošními volbami jsme jim to jenom utvrdili, proboha, mluvte s lidmi, probouzejte je,
Vždyť to není možné, co s námi dělají. Podívejte se na všechny ty malé strany, které sebrali ty hlasy. Podívejte se na jejich programy. A podívejte se a analyzujte si je. Zdali jsou ty programy takové, jaké si přejete. Teďka jsem dostal informace o tom, jak, nebo dneska, během dneška, tak jak to dopadlo s těmi prezidentskými kandidáty. Tak zaprvé jsem velice smutný z toho, že Josef Skála dnes sehnal těch 50 tisíc podpisů a já to přičítám naprostému selhání KSČM. KSČM má ze současných stran pořád ještě nejvíc svých příznivců členů. A jestliže nesehnali ti členové KSČM ani 50 tisíc nebo 51 tisíc podpisů, tak je to naprosté selhání. A přičítám to i vedení, současnému vedení KSČM, protože se vystřídal čert, vystřídal Belzebuba. Tak to mě velice mrzí. A co teď zbývá? Teď nezbývá nic jiného, když se podíváte na navíc ještě, ale na Vitásková, ke které jsem měl výhrady, nicméně, kdyby se bývala zúčastnila prezidentských voleb a dostala se do druhého kola oproti té paní Nerudové, no tak bych ji volil, tak ta, zjistili její marketéři, že sice sebrala 64 tisíce podpisů, ale ona si dala za úkol 100 tisíc podpisů, ty nesebrala, a tak se té kandidatury vzdala. On tam má, ještě to má jeden podtext, tam se dělali veřejný průzkum veřejného mínění voličských preferencí a ona zjistila, že má něco jenom kolem 5%, což by samozřejmě nezaručovalo postup do druhého kola a žádný prezidentský kandidát nerad prohrává. A tak se radši té kandidatury paní Vitásková vzdala. Na těch Seznam zprávách tam byly i soupis těch zbývajících kandidátů. Je tam jediný vlastenecký kandidát, vážení. Podívejte se na to. Je tam jediný, kterého 20 podpisy poslanců nominovala SPD. Jaroslav Bašta. A jestliže chceme my, Češi, obyvatelé české kotliny, moravského, slezského kraje. Jestliže chceme, aby se tady ta pětikolka, včetně prezidenta, bezuzdně nesnažila zničit Českou republiku, tak bychom měli postavit aspoň trochu hráz tomuto bezuznému ničení. A to je volbou Jaroslava Bašty. Je jediný. A já ho znám velmi dlouho a je to naprosto čestný člověk, který neuhne. Neuhne, i když mu to škodí kolikrát, ale on od svých zásad neuhne. On hlasoval tehdy ještě v euforii a zblblej, jak říkal, pro náš vstup do NATO. Litoval toho, že hledal tam ten hlas pro náš vstup do NATO, tak říkal, že litoval už za krátkou dobu, když přelítali přes naši republiku a proto se na to pospíchalo ty bombardéry bombardovat Srbsko a Bělehrad. Nicméně, aby nepopřel sám sebe, tak hlasoval o tom NATO ve Švédsku a Finsku tak, jak hlasoval. On to tady vysvětloval. Ale na druhou stranu celým svým životem prací a myšlenkami a názory stojí neochvějně za českým národem, za českou vlastí, za Českou republikou. Vím, manželka Dara Jaroslava Bašty tvrdí, že Jarda lépe píše, než hovoří,
ale kdo jste viděl tu demonstraci v Brně, jak tam mělo SPD, kde měl Jaroslav Bašta projev, tak on, když si ten projev naučí, tak to řekne velmi dobře. Jo, tak on totiž je filozof a jako každý filozof rychlejší myslí, než mluví, a proto není rétor, zkrátka není rétor. Nicméně je to člověk se zkušenostmi, zapomněl, jazykově vybaven, je to člověk se zkušenosti z mezinárodní politiky, protože dělal dlouhá léta, nejenom, že dělal ministra v Zemanově vládě, ale hlavně potom byl dlouhá léta v diplomatických službách. A to je, když si vezmeme, jakého máme ministra zahraničí dneska, tak co si budeme povídat, Jaroslav Bašta, protože by byl mnohem lepší reprezentant České republiky, protože, ať se nám to líbí nebo nelíbí, i když má prezident republiky poměrně malé pravomoci, tak přece jenom je to nejvyšší státní představitel vzhledem k zahraničí, k zahraniční politice. A tady je Jaroslav Bašta jasně pročeský. Jediný ze všech kandidátů. Když tam se začalo, ty kandidáti se rojili jako mouchy, tak jsem říkal, nejhorší věc, která by nás postihla, by bylo, kdyby ti vlasteneční kandidáti, mezi které jsem počítal i Alenu Vitáskovou a Jaroslava Baštu samozřejmě a Josefa Skálu, tak jsem se obával, že oni rozmělní ty hlasy vlastenců a lidí, kterým záleží na České republice. Situace se vyvinula tak, že tam Jaroslav Bašta zůstal jako jediný. A pokud nám bude umožněno stále vysílat, tak si o tomto budu povídat s Jaroslavem Baštou právě ve čtvrtek. Takže přemýšlejte o tom, protože to je opravdu jediná možnost. Opravdu jediná možnost. Tak já jsem, máme pomalu 7:30, ten Tomáš tady není, já se jdu podívat, jestli náhodou není dole, takže jestli dovolíte, tak já tam pustím jednu jeho písničku, skočím se dolů podívat a kdyby tam náhodou byl, tak ho sem popoženu nahoru. Teď jsem se byl podívat dole, Tomáš Ortel se někde zašprcnul, já tady nemám telefon, jestli volal, tak já ho tady nemám, aby to nerušilo vysílání, tak já, vážení posluchači, vemu dotazy nebo SMSky, které jste posílali. Tak tady mi přišla SMSka dneska. Po zprávě, kterou jsem si dnes přečetla o třech obžalovaných v kauze Katyň, nemohu napsat obvyklou zdravici. Dobrý večer do studia Beta.
To je tedy totalita. Lidi, vzpamatujte se z letargie, píše rebelka Karla z Havířova. Takže, paní Karlo, mluvíte mi z duše, lidi by se měli vzpamatovat, nebo to na ně dopadne jako kladivo. A tady máme další SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapal. Já tvrdím, že tam, kde volili Tajvance, byly volby ze strachu z protikandidáta zmanipulovaný a nikdo mě nepřesvědčí, že ne. Hezký večer, píše Silvie z Ústí. Tak o té manipulaci těch voleb já jsem taky přesvědčen, protože téhleté pětikolce, pěti demolici nevěřím vůbec nic, prosím vás, protože a jelikož oni budou dělat všechno proto, aby skutečně, aby se udrželi u moci. A já jsem velice zvědavý na to, jak dopadnou volby ve Spojených státech do kongresu, protože by se měly konat dneska. A mám takové obavy, že to tam zase bude zmanipulované jako v případě prezidentských voleb. A je to tím, že jestliže tam je velmi nízký rozdíl mezi těmi kandidáty, tam se to zmanipulovat dá. Jestliže tam je rozdíl propastný, tak se to zmanipulovat dá těžko. To už by opravdu musel být podvod století. A tak uvidíme, jak to dopadne, protože kdyby se změnila trochu politika Spojených států, tak by se změnila samozřejmě politika České republiky. Co si budeme povídat? My děláme přesně to, co chtějí Spojené státy. Tak jestli máte něco na srdci, protože se nám nějak Tomáš opravdu zašprcnul někde, tak ono to taky není nic, ni to já jsem dneska jel přes Prahu a bylo to taky o nervy, co si budeme povídat. Navíc se tam zčucha dvě auta, takže se to tam skumulovalo a já jsem si myslel, že si půjdu někam na kafe. Naštěstí se to asi za 10 nebo za 4 hodiny rozjelo, ale můžu vám říct, že dneska v dnešní době jezdit po Praze, tak to je opravdu o nervy. No, tak ještě jednu věc bych chtěl říct. Já jsem scháněl i další odborníky a volal jsem dneska včera a dneska se mi ozval pan Ivan Noveský, další z ekonomických odborníků, teda energetických, tak ten by tady měl být příští středu a 17. listopadu na ten den, sváteční den, to je příští čtvrtek, tak o tom svátku a o všem možném okolo toho svátku si budu povídat s člověkem, který je v naprosto stejné situaci, jako jsem já, který taky čelí trestnímu stíhání, zatím nebyl obviněn. Já už jsem byl obviněn, už jsem byl dokonce obžalován, už byl dokonce vynešen ta dohoda o trestu a vině, tak to u Ivana Kratochvíla ještě není. Nicméně si budeme právě o tomto svátku s Ivanem povídat příští týden. Tak a potom bych chtěl se domluvit ještě s odborníkem, kterého naháním už dost dlouho, to je pan Jan Dejsek, odborník na potraviny, protože to, co nám hrozí, tak s těma potravinama, to se taky dovíte věci, které nejsou vůbec příjemné. Já jsem se jenom koukal na ceny vajec, ceny cukru a vůbec veškeré ty ceny jdou nahoru jak blázen. Jak blázen. A to ještě nevíme, jak dopadne ta situace s tím plynem, protože já jsem se dneska dozvěděl od ekonoma Karla Janka, že to s tím plynem není tak, jak nám říkají. Tak a já tady slyším nějaký ruch, tak už doufám. Pojď dál. Tak Tomáš konečně dorazil. Takže vážení posluchači, už jste se konečně dočkali. Jo, kde jsi se zašprcnul? Všude. Všude, strašný.
Teď jsem o tom hovořil. Všude. Takže Tomáši, vítej, sice se zpožděním. Dobrý večer. To nemusíš si sluchátka zatím, dobrý. Budou to. Je takže dobrý. Vážení přátelé, my to uděláme, Tomáši, tak, že my pojedeme teďka hodinu, to znamená do půl devátý. Jasný. Pak dáme tu přestávku. Jasně. A pak budou ty dotazy, jo? Dobře. Tak dobře. Ještě jednou, vítej tady u nás, skoro krásný, po roce. Krásný večer, děkuji ještě jednou moc krát i všem posluchačům Rádia Svobodného. Takže jsem za to rád, že jsem dostal pozvání a zase jsem, jako vždycky, už přijel pozdě. Nevadí. To už dá se říct, téměř tradice tady. Ano, v podstatě si přijel dřív teda. Jo. Ne, dřív, peklo. Přijel si později, ano, ne tak dlouho. A to jsem vyjížděl, prosím pěkně, v půl pátý. No prostě peklo. Já jsem tady pouštěl a mám tady připravený tvoje písničky z novýho alba. Z novýho alba? Teď. No super, já jsem ho sem tady přinesl, tak koukám, že už jste připravený. No my už máme taky kontakty, že jsme ho dostali. Tak to je hezké. Našeho posluchače, aha, který si ho u tebe koupil, když si ho křtil. Ano. A přines nám ho, daroval nám ho. To je krásné. Takže Martin to okamžitě zdal do playlistu a už ho hrajeme. Tak to mě těší. Tak já se chci zeptat na to nový album. Opět jsou to písničky, jak texty, tak hudba od tebe. Ano, samozřejmě. To se nic nemění. Natáčel jsi to se stejným složením kapely, nebo se máte nějaký změny tam? Určitě. Ano. Odešel nám kytarista vlastně, takže jsme vlastně měnili kytaristu. Takže kytarista je tam jiný, je tam Petr Zvonár ze Znojma, takže kytaristu tam máme jiného. Tak zeptám se na to, jak jste dlouho na tom albu pracovali? Hrozně dlouho. Je pravda, že my už jsme ho slibovali taky hodně dlouho. Už posledně, když jste tady byl, Ano, ale protože jsem furt chtěl další a další věci tam a jiný a tak a dokonce tam měly být jiný skladby a nakonec vlastně jsme tam dali úplně jiný skladby, protože já jsem ještě točil v létě Okruháře, to je taková písnička o motorkách. Vlastně, tam není, ale. Není. Motosportu, jim, že když se potom nakonec udělalo celý to album, nebo respektive ty písničky se udělaly tak, jak jsou tam naskládaný, tak už nám ten motorkář nebo ten okruhář do toho nešel koncepčně. Jasně, takže jsme říkali, že už, to tam vlastně nebudeme to jakoby narušovat, ten styl, co tam vlastně je a co se tam chtěl dát. Takže okruhář bude samozřejmě, ale bude až na dalším albu. Jasně. Hmm? Zeptám se další věci. Mainstream se může z Ortela zbláznit jako obvykle, to že je běžný, jo? No, to je běžný. Kvůli vám byli zrušený Zlatý Svaroslavík. Jednou ano. Jo, teďka... Už ho se obnovili, já ani nevím. Oni ho obnovili už vlastně loni, kdy ho obnovil pan Janeček, si ho koupil. Ale taky to tam bylo nějaký divný. Pan Janeček už předem vlastně avizoval, že udělal všechno pro to, aby tam Ortel nebyl, takže víceméně dá se říct, že už ty hlasy byly zbytečný, co se týká tedy toho posílání. Takže tam to neklaplo, samozřejmě to je jasný, jak avizoval majitel. No ale tento ročník, to vlastně odkoupila od Janečka Nova, přímo Nova. Ano. Takže už to nemá nikdo jiný, vlastně, i když to Nova vysílala, tak přesto to vlastnil někdo jiný, vlastně tu. Ano, to byl ten Janeček, no. Ano, předtím to byl Janeček, no a předtím to byl pan Těšínský, vlastně letoucí. No a teďko to má tedy Nova přímo, no a my jsme hrozně na váškách, protože my jsme už dostali v pátek, předminulý pátek, kdy vlastně ještě nebylo ukončený vysílání, tak jsme dostali e-mail, kam nám mají poslat vstupenky. A já jsi říkal, tak asi znovu. Znovy, ano, přímo z produkce. Takže znovy přímo z produkce nám přišlo tedy, že kam nám mají poslat stupenky, tak jsme jim dali adresu, kam nám mají poslat stupenky a od té doby nám ty stupenky nepřišly. A ono už je to teďko v sobotu, 12. vyhlašování, tak jsme teďko na váškách, jestli si to už nerozmysleli, a nebo jestli ještě dorazí, no tak nevím. Lakuju si boty každý den pro jistotu, abych byl připraven, no ale jako uvidíme, no, jestli to dorazí do té soboty, necháme se překvapit. Taky jsem se dočetl, že vám některá města, nejdříve pořadatelé vás oslovili, zajistili sál a některá zastupitelstva to zakázala, zrušila. No tak pokud ten sál byl města, nebo respektive přímo tedy město bylo majitelem toho sálu, tak samozřejmě tam vznikaly tyhle ty věci, že se to někde objednalo. Objednal to ten, kdo to měl v nájmu, ale samozřejmě to dal na ohlášku a město prostě nějakým způsobem mu řeklo, že ne, že pokud by tam Ortel hrál, takže by mu vypověděli smlouvu. Takže i takovýhle se věci dějou. A pak jste vám to někde vypověděli. Vy jste to udělali někde jinde a tam se to mohlo zbořit, kolik tam přijelo lidí, jsem se dočetl. Ano, to je pravda.
Takže jak často jste koncertovali? Že předpokládám, že se dělali koncerty venku někdy ano, taky. Ano, jasně, tak samozřejmě přes leto se většinou hraje venku, to je už takový standard. No, ale jako daří se jako určitě přes ty prázdniny, je to takový trošku silnější, protože že to jsou ty volna, ano, přesně tak. No a teďko, já nevím, jestli hrajeme dvakrát do měsíce, třikrát do měsíce, je to různý, no. Jak se na vás teďka dívají ty pořadatelé? Teďka už vás zvou do těch sálů, že jo? Tak do sálu nás zvou furt, nebo stále, ale pokud je ten sál samozřejmě v osobním vlastnictví toho daného pořadatele. Je pravda, že po tom covidu plno hospod a plno sálů vlastně se zavřelo, a takže ubyly samozřejmě ty pořadatelé, co nás zvali. No ale tak, jak nestěžuju si, zatím stále ještě hrajeme, tak je to v pořádku. No. Persekuce ze strany státu žádné zatím? Zatím. Ty jsou stále dokola, ale spíš jsme hlídaní, než bychom měli nějakou perzekuci jako takovou. Jsme hlídaní. Takže samozřejmě na každém koncertu máme tajný a stále pořád nesmíme mít takový ty platformy jako YouTube nebo ten Spotify a podobné věci. Takže takovéhle věci, to je stále pořád dokola. No samozřejmě nebudu vůbec mluvit o tom, že my si vás nezahrají ani jednou, že jo? Tam, to je pravda, no, tam se to jakože nemění, tam je to daný už od začátku, když si dáte někam do nějakého známějšího rádia požadavek, když tam jsou třeba skladby na přání a dáte si tam požadavek, že chcete něco od Orteu, tak vám řeknu, že to nemají to v playlistu jo? No. No, to je celkem jasný. Takže my vás hrajeme, Ortel hrajeme pravidelně. To mě moc těší. Ale ze všech alb, co jste udělali, jasný, tak já vždycky takový toho Martin Dukáty hraje hodně často od Orta. A patří písničky Ortela patří k těm nejvíc oblíbeným, abych tak řekl. To mě moc těší. Takže no, je to opravdu z toho oblíbená kapela. Jaký druh publika tam je? Já, když jsme byli na vás tady na Kladně, ne teďka, co jste byli naposledy, ale předtím, tak tam jsem se s překvapením zjistil. Já jsem se říkal, tak já půjdu na koncert rockový kapely, ve svých letech tam budu vypadat jak Metuzalém. A já jsem s údivem zjistil, že to jde napříč generacema. Určitě. Chodí tam opravdu od dětí po vysoký věky. No. Takže, ale mám pocit, že zrovna na Kladně byl akustický, je to tak? To bylo akustické. Ten je víceméně na sezení, to je takový pohodový koncert. Ale bylo tam natříská, no. To jo, tam je vždycky. Tam je to taková hezká hospůdka. Ale je pravda, že na nás nechodí nějak vytříbený nějaký věkový rozdíl. Že tam chodí opravdu od dětí, jako samozřejmě s rodičemi, a po tedy důchodový věk, takže já nemůžu vůbec říct, kdo na nás chodí. Všichni. Ty jsi známý tím, že píšeš vlastenecký texty. Já znám spoustu lidí, já jim říkám taky vlastenci, kteří se dali k vlastenectví proto, aby z toho měli určité výhody. Znám takových lidí několik. U vás to nehrozí, protože vy, kapela a ty osobně, tak vy to tak cítíte a už dlouhou dobu, protože jedna z nejvíc známých a nejznámějších písní a nejoblíbenějších písní Mešita, tak ta byla přece napsaná asi v roce 2004, jestli se nepletu. Ano. Jak si to mohl v roce 2004 tušit, že tenhle ten nebezpečí tady bude? Já mám manželku, která dlouhodobě žila v Rakousku. Já vím. A vlastně už v Rakousku v té době, v tom roce 2004, už byly, já už jsem to už možná někde říkal, nevím teď, jestli se nebudu opakovat i zde v rádiu, ale už v té době vlastně byly ve Vídni, kde žila, takzvaný no-go zóny, a už tam se protěžoval islámský lid, když to tak řeknu. Už ti, co tam byli prostě z islámu, tak nebo to vyznání, tak už měli výhody v tom smyslu, že měli třeba zdarma telefon, že dostávali karty s neomezenými daty, že si mohli jezdit pro svoje výplaty, myslím tím na úřady. Takže na úřady si mohli jezdit s taxíkem, kterým dokonce i propláceli. A
takovýhle věci prostě dělají hrozně velký zlé, samozřejmě u těch lidí, co tam žijou. A tohle bylo jen otázkou času, kdy se tohle to překlopí vlastně do ostatních států, to není jenom věc. No a pak už to přišlo ta vlna toho násilí, že jo? Ano. Co říkáš na to, že když jsi vyšel s tím albem, kdy byl takovým leitmotivem ta skladba Zůstaň mým domovem, tak mnozí naši posluchači a především posluchačky tak nám psali, že to je tak nádherná skladba, že by to měla být nějaká hymna. Už jsem to slyšel mnohokrát. Tahle ta skladba se z 90% vlastně odříkává, než že by se zpívalo. Ale se zpívá se tam pouze ten refren. A tak si myslím, že ani jako hymna to být asi nemůže, ale je to milý. To samozřejmě milý, když to poslouchám od svých příznivců, že... Jak je stará ta písnička už? Už je taky dost stará, že? No, ta už je hodně stará. To je vlastně na albu, které se i tak jmenuje. Je to akustické album. Ano. A to se jmenuje Zůstaň mým domovem. Ano. Já vím, že jsme tady měli taky, hrajeme to dost často. No mě osobně, ale abych se ti přiznal, a já ji dost často hraju, tak mě osobně se nejvíc líbí Defenestrace. Protože, vysvětlím proč. Já jsem tady měl mediálního odborníka několikrát, zase ho chci pozvat, Petra Žantovského. A on je to profesor na vysoké škole, otitulovaný, to velice chytrý člověk, který se zabývá médií. A když jsem se ho ptal na současnou situaci po těch volbách loňských, tak on tady prohlásil veřejně v našem rádiu při pořadu, no Češi mějí dobré historické zkušenosti a stalo se už třikrát, ano. A mohla by se opakovat. A já to říkám stále, že by se měly ty tradice udržovat. Já to říkám stále, pořád okolo. Říkám, že tradice jsou od toho, aby se dodržovaly. A udržovali. Tak. Takže třeba jo, třeba to k tomu jednou dojde, no. Kdo ví? Ale když nám chybí ty píky. No jo, to je druhá věc, no. No, takže tam bychom měli mít přece víc dole ty píky, no. Ano. Jo, zatím se schází lidi bez zbraní. Ano, zatím jo. Ty jsi byl na, teď se konali mohutné demonstrace 3.9. 28. Ano. Já jsem byl velmi rád, že tam bylo tolik lidí, doporučovali jsme, aby lidi šli ukázat vládě, začít toho loket. Ty jsi byl taky někdy v Plzni, myslím, na demonstraci? Ne, byl přímo v té pražské. Pražské jsi byl na, u koně? U koně, ano, pod koněm. A to bylo při toho 3.9. nebo 28. října? Byl jsi tam jednou? Jednou jsem tam byl. Teď bych lhal, který datum to byl, ale myslím si, že to bylo zna toho 3.9. a zpíval jsem tam tedy hymnu českou naší. Ano, a ano. Tam jsem byl tedy pozván tedy na to zaspívání té hymny, tedy nikoliv na to, abych něco mohl říct lidem, ale tak to už se nedá nic dělat, to už měli takhle organizátoři připravení, takže jsem říkal, že určitě rád, že se toho moc rád zhostím, takže bylo mi ctí, bylo mi ctí. Já jsem na to koukal, já jsem tam nebyl, ale koukal jsem se na to, já už jsem ve věku, když se mi nikam nechce, jako, protože tam se stojí a já nevidím moc dlouho stát, mě bojí záda. To je druhá věc. Ne? A tak jsem čekal, jestli nedostaneš taky prostor k tomu, aby si těm lidem něco řeknu. Bohužel ne, byl mi odebrán ten mikrofon hnedka, jak jsem při posledním tónu. A já to měl ještě tak, že já jsem vlastně ještě v ten den hrál v Brně, měl jsem akustický vystoupení v Brně, takže jsem vlastně jenom slezl z podia a už jsme asi jeli do Brna. No. Teď se chystá velký demonstrace na 17. listopadu. A odborníci, kteří taky nedostali posledně slovo na tom Václaváku, tak není pravda, že dostali slovo, to není pravda. Oni dostali slovo 2 minuty, jak nám to tady řekl Vladimír Štěpán přímo do rádia, na pronešený zdravice, no ale to odborníci, to pro ně je málo. Takže teď se chystají velký demonstrace, kam 17. listopada 26. na Letnou. Nechystáš se, nebo byl jsi osloven těmi pořadateli? Nebyl jsem osloven, ale musím říct, že 17. budu dokonce mimo republiku. 17. já budu mít úplně jinde vystoupení, ale zatím o tom nesmím mluvit. Já. Takže 17. určitě o tom budou moji fanoušci a příznivci vědět, kde budu, ale nebudu v Čechách. No doufám, že budeš aspoň v Evropské unii. to určitě. Tak další taková věc, která by mě zajímala na tom... Já jsem si kolikrát říkal, já teda neumím noty, když jsem
pro jednu kapelu texty psal, to, jako, to mi nedělalo problémy, ale jakým způsobem ty písničky, ty melodie, jakým způsobem k ním dostaneš se, jak ty písničky se ti vylíhnou v hlavě? To je hrozně složitý, to je, já to vždycky říkám doma, když jdu do studia, protože mám studio vlastně ve sklepě, a když jdu dolů do sklepě. Pod kroví. Ano, vy to máte obráceně, přesně tak. Takže já to mám ve sklepě a když jdu něco tvořit, nějakou muziku a nebo text, tak vždycky si mě manželka ptá, jak dlouho to máš, tak vždycky říkám, vůbec netuším, protože to není skládání uhlí, to je prostě věc, kdy se navstane nějaký nápad, nebo spíš motiv, o čem to člověk chce, o čem chce zaspívat a nebo něco složit, no a pak už on skládá jednotlivý slova dohromady, no a já to dělám tak, že nejdřív vlastně dělám text a pak do toho dávám muziku. Já jsem psal texty na muziku. To je snažší trošku. Je to snažší. No, já dělám většinou jakoby v uvozovkách básničky, do kterých potom vkládám tedy tu melodii a takhle to vypadá, no, potom v tom. Ale jak na tu melodii přijdeš? Já když jsem, to bylo v době, kdy se tady tajně nahrávky country se sbíraly jenom tajně z Luxemburga a tadyhle ty, jo, a protože jsme ty kluci chtěli mi zpívat česky, takže mi tu písničku dali nahranou na ty B-duo, to bylo kazeťák, teda magnetofon, no a já jsem do toho teda, aby psal ty texty, jo, a takže to bylo celkem jednoduchý, ale abych na text napsal písničku nebo napsal melodii, tak to schopen nejsem teda. Tak by to dá se líp takhle, no, mě to jde líp takhle, protože každý to slovo nebo každý ten verš má takovou, já nevím. No, melodika, to je no, jasné. No, takovou melodiku, kterou vlastně, a je pravda, že potom musím upravovat třeba ty ostatní, protože ten jeden je potom takový ten zpěvný, který se mi líbí a je jakoby nosnej, no a potom vlastně upravuju do toho ty další texty, takže vlastně víceméně já potom už skládám do muziky, ale první sloku si udělám, nebo první sloku, první třeba pár veršů si udělám bez a do toho dávám teprve muziku. Jo, jasně, no je to teda. Děláš to dobře, protože mi se tvoje muzika líbí. Tak to děkuju, snažím se. Jo, takhle. Ty jsi říkal, že tam určitě máte na těch koncertech tajný, to je celkem jasný. No jasně. My jsme odposlouchávaní od rána do večera na telefonech, to je tak jasný. To je v pořádku, musí být kontrola. Nicméně, stalo se ti někdy na nějakém koncertu, že tam přišla nějaká skupina provokatérů a ne. Záměrně vyvolali nějaký bordel? To úplně ne. Je pravda, že někdy, ale to už bylo hodně dávno, že se postavila partička nějaká prostě někam opodál a tam třeba skandovali nějaký hesla, jakože nechceme tady ortel nebo něco podobného. Ale to je opravdu za těch 20 let, co už hraju, tak jestli to je třikrát. Protože oni mají strach z toho. Ale víc, ano, přesně tak, no to je takový internetový bojovníci, ale je pravda, že takový ty záškodnický věci, kdy vám nepíšu něco na nějakou zeď nebo na ten chodník, než se tam přijde dovnitř do toho sálu, tak jako jo, to se děje. Ale teďko naposledy, co si tak vzpomínám, tak to jsme hráli, mám pocit, to byl Nový Bor, tak tam nám dokonce, ale ten se musel praštit přes kapsu, ten se snažil infiltrovat, takže si koupil čepici a tričko a přišel tam s čepici a s tričkem a sahnul tam zvukaři během produkce, sahnul zvukaři do těch šavlí nebo respektive do těch. No jasně, to tady máme taky. Ano. Takže do těch hejblátek a snažil se tady nějakým způsobem přerušit to vysílání a ještě ke všemu on utíkal tak rychle a když za ním běželi naši tedy lidi z ochranky, tak jim utekl a skočil už dopředem připravený na startovaný auta, takže to měli jako organizovaný a byla taková záškodnická akce. My jsme to tady nezaregistrovali, on to nějak nestačil udělat tak asi jak chtěl, ale říkal jsem si, když zaplatil vstupný, koupil si ještě čepici a ještě tričko, tak ta akce mu to asi přišla na to. No. Co říkáš, čteš taky někdy, když se, nedej bože, negativní slova smyslu píše o tobě na mainstreamu? No tak u mě se snad asi pozitivně nikdy nepsalo, mám pocit. No tak to jsme na tom stejně. No, takže já jsem zvyklý. Ale jestli čteš někdy tu diskuzi, co říkáš na takový, já jsem si to nedávno čet a říkám si, já se musím podívat, co tam ty debílkové píšou.
No, to, tam píšou lidi, kteří tě asi vůbec nikdy neslyšeli a neznají tvoje písničky vůbec. Ano, ono je to takový složitý. Já jsem dřív z začátku ještě tak nějak, jako když jsme se dostávali do podvědomí lidí a tak, a psal se na, u nás jeden čas i docela často, v souvislosti samozřejmě s tím Slavíkem. A tak jsem ty diskuze četl. A posléze, když jsem pak mluvil s pár novinářema a s pár lidma od vlastně toho mainstreamu, tak jsem se potom dozvěděl, že vlastně i ti v těch diskuzích jsou jakože převážní lidé, kteří jsou vlastně spojeni s tím daným médiem, který vlastně vydává něco. To má to samé, co novinky a tak, to vidíte, to samé, jakože tam jsou stejný jména, které se stále opakujou a stále stejný názory a stále stejný věci. Takže vlastně to už není ani, toho nemůže člověk brát, že to je odraz nějaký nálady nebo odraz většiny, to vůbec ne. Protože když bych měl brát na to, co se vlastně o mě všude říká a píše a v diskuzích se o tom hovoří, tak to, abych chodil kanálama a já si nemůžu pomoct, ale už tady dole, když jsem přišel, tak už tady někdo čekal a chtěl ode mě podpis. Když chodím do krámu, když chodím do krámu, tak na mě čekají lidi u auta a chtějí se fotit a podpis. Takže kde jsou ti odpůrci? Ano. Jo, takže já se tohle už dávno nedržím a neberu z toho nějakou bernominci, co se týká tedy diskuzí a vůbec článků, které se mě píše. Ono je lepší to nečíst, já na ty diskuze taky moc nechodím. Ale teďka jsem scháněl nějaký články, když si s nimi přijít, abych se tím mohl na něco zeptat. Ano. Protože na nás se taky nadává hodně, na druhou stranu zase jsou lidi, kteří nás poslouchají a kteří jasně píšou dobře. Zeptám se tě ještě na další věc. Jste měli tu hospodu takovou, si měl? No, to už je dávno, co jsi měl hospodu, no. Měl jsem hospodu. Klub. To už potom jo, to už ano, ale po hospodě jsem měl potom klub, ano, nejdřív jsem měl historickou hospodku, takovou maličkou, pak jsem si otevřel klub, tak, ano. A ten klub nevydržel covid. Ten padl covidem, přesně tak, na to jsme nedostali žádný dotace, nic jsme na to nedostali, žádný odškodné nebo něco takového podobného a bylo to samozřejmě pro soukromou osobu, která vlastně vodní jsme to měli v nájmu a tam nájem se musel platit, i když bylo zavřeno, takže prostě tam to nešlo. Je to škoda, protože vím, je to že, škoda. Tam psali, že to tam bylo pěkný. Je to škoda, byl to hezký klubík, neříkám, že ne, ale tak co se dá dělat. Neuvažuješ o něčem? Ne. Už ne. Radši ne. Už ne, protože to zase se může kdykoliv vrátit, já to pak nebudu zase, je to hrozně složitý prostě nakupovat do toho a investovat do toho a potom to zavírat a pokud nemá něco člověk svýho, vyloženě svýho, co by mohl provozovat, tak prostě myslím, že to je hrozně rizikový. My to známe taky, my jsme měli mít v květnu letošního roku, než v dubnu, a to jsme ještě zvali. To sezení, ano. Někde venku, ne, to mělo být. Sraz svobodného rádia. Potom jsem dostal nabídku, že to můžeme udělat v té hospodě jako vždycky. No tak jsme to tamto zrušili a domlouvali jsme se s tou hospodou. No a představ si, že kladenský stan udělal, tehdy to bylo před těma volbama komunálníma, tak ten udělal takovou akci, že nám ten právě, ta hospoda patří obci, my jsme měli od obce povolení, ale ten pronajímatel nám řekl, že dostal informace, že když se tam svobodné rádio sejde, takže tam přijdou nějaký ty stanaři a že to tam zničejí, pomalujou po to, takže nám ten pronajímatel v podstatě řekl, hele, já bych byl radši, kdyby se to zrušili. Nemáš problémy s tímhletím podobným? Tak určitě. To bylo teďko vlastně na univerzitě v Táboře. Univerzita Tábor, tam jsem vlastně měl taky hrát, nebo měl, hrál jsem tam dokonce nakonec. Ale ten člověk, ten, co to pořádal, vlastně přímo ten provozovatel té univerzity v Táboře, tak ten byl hrozně úplně překvapený, jak hrozně moc se mu tam ozývají právě ti odpůrci. A on tam má vlastně i hospodu k tomu sálu a jsou tam vlastně takový to hodnocení, co se dává, nevím, jestli si tom víte, ale... Ty hvězdičky. Ano, ty hvězdičky se dávají na ty hospody. A tam mu samozřejmě dali strašně moc těch málo hvězdiček, nebo tu jednu hvězdičku, půlku hvězdičky, a psali mu tam hrozný nesmysly, jakože tam měl studený jídlo a tak, a přitom ty lidi tam vůbec nikdy životě nebyli. Prostě psali to tam jenom kvůli tomu, aby mu poškodili hospodu a říkal, že to s tímhle se nikdy nesetkal, že by... A já jsem mu to i říkal, že to prostě, ať to zruší při nejhorším a tak, a on říkal, ne, o co víc se tady lidi snaží to zavřít, nebo nějakým způsobem tady házet klacky pod nohy, o to víc vás tady chci slyšet. No a
poslechl si to, no a už máme domluvený koncert na další rok, takže asi zřejmě viděl sám, co na nás chodí, kdo na nás chodí, co se děje nebo neděje na koncertech, protože tyhle ty strašáci a to, co všechno píšou média, to prostě se nezakládá na pravdě, a ať si každý přijde poslechnout, ať si přijde každý podívat, pokud protože ať má si přijde nějaký poslechnout texty, jestli jste nacistický, jak oni no, to říkají. Tak jasný, no tak v tom, no, v těch textech prostě se nejdou. Můžu ti říct, že my jsme potom chtěli udělat teďka na podzim v jiný hospodě, v jiném městě, a já jsem se tam s nima spojil a oni říkali, jo, to není problém, to není o koho se jedne, já říkám Svobodný rádio. A už on říkal, no to ne, to nemůžeme, a tohle to, to by vás stálo ta sobota 100 000 korun. Hezký. Pro nájem. Hmm. Já říkám, prosím vás, takhle Karlštejně. Kolik lidí vám tam tu sobotu na podzim přijde? No. Jo, kolik vám tam přijde? No zkrátka, když slyšeli o Svobodném rádiu, nechtěli, takže řeknu to takhle. Příští rok se domluvíme tady znova se starostou. Uděláme to ne, jak to chtěla Soňa, v dubnu, ale uděláme to až v druhý půlce května, když už bude předpoklad hezkého počasí. A budeš teda srdečně zván, aby si přijel. Pokud vám to vyjde, nikdo vám to neodřekne. To vyjde, protože bychom to bývali mohli mít. To je, u nás je to běžná praxe tohle. To je úplně běžný, že se prostě domluví se koncert a jakmile se vylepí nějaký plakát, teďko nemyslím plakát venku, ten se nelepí vůbec, protože to nemá smysl. Ale jakmile se vyjede přes ty sociální sítě, že prostě tam bude Ortel, tak z nějakých 50% to většinou odřeknou. No, takže u nás jsme na tom stejně, protože nás odřekli taky. Ty jsi taky, jste měli koncert na Řípu. Řípskou pouť, předpokládám. Jaký to tam bylo? No to bylo vždycky krásný. No to bylo vždycky krásný. No to bylo tady spojený samozřejmě s tou poutí. A je fakt, že tam jsme měli vždycky nejvíc obecenstva nebo diváků, protože za prvý ten vstup vlastně se neplatil. Bylo to vlastně jenom v rámci té poutě. To bylo, já nevím, mám pocit, že 50 korun za vstup to bylo. A takže tam sešlo hrozně moc lidí. Já už se to stalo z toho taková tradice. A je fakt, že tam, když jsem přišel poprvé a měl jsem tam 4000 lidí pod pódiem, tak to byla síla, no. Bylo to moc hezký. Takže se dá říct, že to bylo největší publikum, který si tam měl. Ano, když opomenu ten Václavák, tak jo. No, tak na Václaváku tam koncert, že jo. To nebyl koncert, i když i tam jsme měli jeden čas koncert, no, ale jakože jo, no, že to bylo asi nejvíc. Si ale na Václaváku, kde jsme se viděli, byli jsme spolu, tam jste hráli písničku, několik písniček, to bylo ten, já nevím, kterým to bylo roce, myslím, že 2017-18, bylo to před eurovolbami. Ano, ano. Byla tam ta Marine Le Pen. Přesně tak, přesně tak. Tak tam si hrál. To pořádalo SPD. SPD to pořádalo. A tam si hrál skvělý písničky a bylo to opravdu úspěch. Tam bylo hodně lidí. Ano, ano, to je pravda. Byl jsi někdy zase osloven Tomiem na nějakou akci? Ne. Od té doby už nikdy. Takže tam ne. Půjdeme na jiné téma. Ano. Tomáši, co říkáš na to, ty jako člověk vlastenec, jak se tady díky těm uměle vytvořeným vysokým cenám energií a blbostem, jak se tady stěžuje život lidem? Vy umělci na tom budete bytí stejně jako my rádio, protože já to, že začínají mít lidi hůř, totiž hlouběž do kapsy. No samozřejmě. A stejně vy, tak jako i my, jsme závislí na přízní posluchačů. Nemáš obavy, že lidi přestanou mít peníze na kulturu všeobecně? No tak určitě. Určitě. Ale tak ty obavy, já si myslím, že to, že lidi nebudou mít na kulturu, jsou myslím ty nejmenší obavy, které bych měl mít, protože nemít na kulturu je to úplně to nejmenší. I když to samozřejmě má svoji váhu, hloubku, a mě to ovlivní jakožto tedy člověka, který se živí muzikou. Ale já si myslím, že daleko horší je, že ty lidi nebudou mít co jíst, než nebudou mít na kulturu. No takhle, já jsem četl žebříček nějakých těch vědců, co lidi, když jsou drahý potraviny a budou stále dražší, tak co nejdřív odstřihnou? Kultura v první řadě. No jasně. Sport,
dovolený, zkrátka se nechávají jenom ty životní potřeby. Tak to je logické. V době covidu si stěžovali ti naši umělci mainstreamoví, že musí dostat spoustu peněz do toho, protože nemohli dělat koncerty. Pan Klus dostal přes 4 miliony korun, no, jako jak bych to řekl, jako náhradu. Kompenzaci, za to, ano. Kompenzaci. Ano. A nic? My nic, my jsme dostali vyjádření, my jsme zažádali o kompenzaci, no. A dostali jsme vyjádření, že máme e-shop, takže vlastně žádnou kompenzaci nepotřebujeme. Takže my jsme vlastně žili z e-shopu. Takže v pořádku, jako oni to tak mají nastavený, to nebylo zdaleka samozřejmě jenom Klus, kdo dostával takovýhle velký peníze. Ale z druhé stránky mě i samotného zaráží, když si vezmu, kolik koncertů, kolik festivalů a kolik takovýchhle kulturních akcí je pod sponzorama. A pod dotacema, protože oni by si ty umělci v úzovkách ani na sebe nevydělali v tomto smyslu. A vy si musíte na sebe My jsme bez jediného sponzora samozřejmě, protože žádný člověk se pod vás nepodepíše, nebo respektive pod kapelu Ortel. A přesto jakože se to dá prostě udělat. A tohle přece nemůže být do nekonečna, aby se stále něco dotovalo a vlastně divadla, aby fungovaly pouze jen na základě dotací, aby koncerty mohly být pouze jen a jen tedy sponzorem nějakým způsobem držený při životě. Tohle si myslím, že to je věc, která jednou prostě, to je taková bublina, která jednou splasknout musí. Ono to ten stát přestane mít. O vás se dávají různý nálepky všelijaký, že jo? Podobně na tom je Jarek Nohavica, který teďka zase se to objevilo s tou nenávistí k Rusku, že neodmítnul medaily. A je zvláštní, že i když se tady o tom takhle hrozně mluvilo a takhle se to strašně pranýřovalo a mluvilo se o tom všude, tak přesto měl vyprodaný sály, to je zvláštní. Všude měl vyprodaný sály. Ale to jak nefungovalo asi. Taky mu zakázali někde. Ano, ale samozřejmě ano. On dostal někde nějaký ban, co se týká tedy toho vystoupení, ale mám pocit, že to ze dne na den vyprodal někde jinde. Ano, takže ze dne na den takže se, jinde. To se to nějak minulo účinkem tedy. Řekni mi, prosím tebe, jak se na to ty, jako muzikant, jako člověk, který se tou muzikou živí, jak se díváš na tyhle ty nesmysle toho nálepkování. Se nálepkují tady partaje, nálepkují se lidi, nálepkují se skupiny. To dělají proč? Aby uškodili? Těžko říct, asi jo. Z blbosti? Asi jo, no tak z blbosti. Oni v tom mají záměr, samozřejmě, to je záměr, ale já vždycky, když se mi tak někdo zeptá, jako, co na to říkáš, já v tom žiju těch 20 let. Já vlastně žádnou jinou ani pozici neznám, než tuhle. Než tu, tedy kdy kdekoliv vystoupíme a kdekoliv se objeví nějakým způsobem naše plakáty, nebo nedej bože, tedy samozřejmě i naše jakoby reklama na ten koncert, tak je samozřejmě ta vole ostrakizování. Prostě je to se mnou už spojený, já už ani jiný koncerty neznám, takže pan Nohavica doteďka veselé koncertoval a teď si aspoň ochutnal, jak co my máme 20 let. No. Takže tak. Jak to snáší doma? Doma? No, jak snáší manželka, když přes léto seš věčně pryč, tak na koncert. Moje manželka jezdí se mnou. Jezdí s tebou. Ano, to jezdí se mnou. Máte chloučka přeci. No to jo, máme malýho chloučka, toho hlídá babička, takže jo, to v pořádku. Vidíš, no. Ty babičky. Ano, nebýt babičky, nebyli. Ano, tak by to bylo daleko všechno horší, takže máme babičku. Je to dobrý. Tak to jsem rád, že máte babičku a že vám může jezdit s tebou. Tak. Ještě se ptám na teďka z té politické stránky, protože jsem politický rádio. Ano. Co říkáš na to, jak se tady lže o všem, co se děje na té Ukrajině a jak vnímáš, podobně jako to byly ty muslimové v té Vídni, tak totéž mají Ukrajinci dneska u nás. No, svým způsobem ano. Tak oni už lidé, to já si myslím, že mnozí už procitli, jakože taková ta prvotní euforie, to, že musíme samozřejmě pomáhat, protože ti lidé prostě se sem dostali tedy v nějaké nouzi a takovýhle věci, ale oni ty lidi pomalinku procitávají, že to zdaleka nejsou matky s dětmi,
že to zdaleka nejsou jen staří a nemohoucí lidé. No ty tady nejsou žádný. Přesně tak. A že najednou se plní kluby a vůbec diskotéky a hospody se najednou plní mladými Ukrajinci. A nehledě na to, že samozřejmě v té jednotě těch Ukrajinců vzniká samozřejmě síla a ta síla se najednou projevuje, zvlášť posilnění alkoholem. A můžu říct, že já nežiju v žádný bublině, nebo ačkoliv tady žiju v lese, tak přesto žiju v Plzni. A procházím Plzeň a často procházím Plzeň a můžu říct, že už tam mnozí, už jim nemůžu přijít na jméno. A to je jen a jen z toho důvodu, protože se začínají prostě šikovat, že a začínají být v různých hospůdkách, dokonce ve většině. A to už bude dělat zlé, ale to není zdaleka jenom Plzeň. To už jsou záběry a videa. I místa to všechno. V Praze, ano. Už Liberec, Praha, jasně. Ano. Takže tohle je věc, kdy sice samozřejmě jsou ještě stále tací, co budou rádi vyvěšovat ukrajinskou vlajku a říkat, jak jim musíme pomáhat a přeci nemůžeš neodsoudit bombardování civilistů na Ukrajině, ale z druhé stránky ano, fajn, budeme říkat, že válka je zlo, na tom si nebudeme asi nikdo říkat nic jiného, protože válka je zlo. Ale z druhé stránky tohle, co všechno se sem vlastně hrne, já si myslím, že z nějakých důvodů tady byly podepsané ty zákony, kdy vlastně se najednou můžou najít Ukrajinci vlastně útočiště a svoji v uvozovkách domovinu kdekoliv, nikoliv v té dané zemi, která je nejbližší, jak to bylo dřív. Pokud se nepletu, tak vždycky bylo, že nejbližší zem vlastně... Ano, najednou se to může cestovat kamkoliv, vlastně se může rozhodnout, kde bude tedy přečkávat válku a teďko vlastně zimu, teďko je vlastně novinka. No, čeká se, že se na zimu další vlna. Teďko se bude na zimu, protože pan Rakušan říkal, že to zvládneme, tak já jsem tady v klidu, protože to zvládneme. Každý hod uděláme nějaký pokojíček pro... zmrzlý Ukrajince. Já mám k tomu prostě tenhle názor, já si myslím, že je to všechno špatně, tohle, že je špatně, že určitě pomoct někomu v nouzi je samozřejmé, ale v tomto případě už to je zneužívání. Víš, co mě zarazilo, to je moje další otázka. Já jsem žil v době, když jsem byl mladý, kde byla válka v Koreji, to jsem byl hodně mladý, bylo 4-5 let, když to začalo. Pak k tomu jsem byl dospělý, když byla ve Vietnamu, přidal jsem se k hippíkům proti válce ve Vietnamu. A my jsme všude prosazovali mír. Nezdá se ti, Tomáši, že naše současná politická reprezentace vyškrtla slovo mír ze slovníku? No tak rozhodně. Vůbec tam není o míru ani slovo. Ano. Vyzývání nějakému mírovému jednání prostě tady není. Je tady akorát jen a jen přelivání do ohně, tedy samozřejmě posílání zbraní. Nějaká humanitární pomoc nebo něco je na vedlejší koleji, tam jde hlavně o to prostě co nejvíc zbraní, co nejvíc peněz, vlastně cokoliv si Zelenský požaduje, tak se mu snaží se plnit. Je to až zvláštní, že vlastně mír vyslovujou ti, co jsou v té opozici víc než v té koalici, což je smutný. A teď si vem, co já jsem četl od paní Pekarové, že českou vlajku znehodnocují lidi, kteří protestují proti té vládě, nebo to jsou podle pana Fialy, jsou to ruští šváby. Ano. To je další nálepka, která nám teď momentálně naskytla se na zádech. To jsme tam ještě neměli. Česká vlajka, že je v podstatě zhanobení té vlajky. Co na to říkáš? Co říkáš na paní Pekarovou? Ale paní Pekarová, já jsem myslím, že nemá co na ní komentovat, to je člověk sám pro sebe, to je až s podivem, že ji vůbec někdo ještě poslouchá, zvlášť zajímám preferencema, ale co mě hodně moc zarazilo, je ta vlajka na ministerstvu vnitra, která se tam vyvěsila společně s tím pytlem tedy. A můžu říct, že
já jsem, když jsem tak četl všechny ty diskuze a všechny ty články o tom a tak, a kdo se k tomu vyjadřil, a dokonce se k tomu vyjadřovali tedy samozřejmě i politici jeden za druhým, a říkali, že vlastně je to věc, která patří na internet, nikoliv tedy na budovu ministerstva vnitra, a že už to vlastně hraničí s aktivismem, než že by to byl nějaký politický názor, nehledě na to samozřejmě na téhle veřejné budově. A tak jsme se rozhodli, že už uděláme si takový hezký trička, jsme si udělali s Pytlíkem, tedy s panem Rakušanem, a teďko jsou nám daný do tisku, tak se na to... Nemohla, on je teprve v tisku daný. Do tisku daný, já bych si ho býval sem vzal, i když jsme rádio, nebo jste rádio, ale tak si hold tedy, když si může vyvěšovat pan Rakušan takovýhle věci, který si tedy prej zaplatí. Říkal, že pokutu si zaplatí. On neříkal, že zaplatí tu výrobu, těch 70 tisíc, kolik to stálo, ale že teď se zaplatí případně tu pokutu, která by byla tedy v nějakém tom řízení správním, tak já už mám našetřeno taky 10 tisíc na to, že bych to zaplatil si tu pokutu. No, ale trička budeme mít. To je dobře. Mít. No. To je dobře. Každopádně, a si to pán Rakušan taky zkusí, jak to vypadá, no, když je v pytli chvíli. No, tohle to bylo opravdu... řekl bych hnusný, jo. Bylo to nemístný, hlavně na ten svátek, že, co se budeme povídat. Nehledě na to, že na té budově by to, by se to rozhodně nemělo za žádných okolností ani mimo svátek, co se budeme říkat. Ne, vůbec by to tam nemělo viset za prvé, za druhý, podle našeho stávajícího zákona je i protizákonný, když vyvěsují úřady ukrajinskou vlajku. Protože když jsem se koukal do toho zákona, schválně jsem si to tam hledal, tak tam je, že při různých státních svátcích různých států se mohou vyvěsovat státní symboly, tedy vlajky toho státu, v pořadí, že na přičelným pohledu na levé straně je česká vlajka a na pravé straně z toho druhého státu. Všechno jinak je protizákonné. To bylo jasně dané. A tady na Národním muzeu vysí ohromná... Kdyby jenom na Národním muzeu. Na Karlštejně přece taky vysela. Na všech hradech. Ano. Na všech hradech. Já to říkám stále, že nás Ukrajina dobila bez jediného výstřelu. No, já jsem se dočetl, že nejlepším, že pan Fiala je nejlepším premiérem, co kdy Ukrajina měla. To je pravda. No. To je pravda. Lepšího si přát nemohla. Nemohli, no. Hele, je to... Zase, tyhle ty mainstreamy, je to něco neskutečného, jak lžou. V Liberci se tam poprali jakýsi cizinci. Řešila to policie. Ano. Bylo to za alkohol a tak dále a tak dále. A já jsem potom na internetu našel video, kde to tam někdo okolo došel, tak to natáčel, a jediný zájem policajta byl, že řval, co to tady natáčíte, nechte toho bejt. Ale oni tam mluvili ty kluci rusky, nebo to byla ukrajinština. No, když se to chytne mestě, jak vám bude říkat, že to je určitě nějaký Rus, který se sem propašoval. Takže to je daný, takovýhle věci se... Ale to víme už leta, to není jenom ohledně Ukrajinců, teď to bylo i leta letoucí, prostě ohledně romské naší menšiny. Takže i tam vlastně kdykoliv bylo, tak se napsalo, že to byl cizinec, a nebo že to byl prostě člověk běžný mladík, prostě nesměl se udávat, kdo to byl, protože přeci to by bylo zlé. No jasně, samozřejmě, cikan, to je zakázané slovo už dávno. To je něco hroznýho. Tomáši, ty seš mladej. No. Učím, už taky vržu, no, ale jo. Ale jo. Ale vrže ti to pěkně. Už vržu. Ale proti mě myslím. Dobře, tak to jo. To jsem mladší. Myslíš si, že se, já se toho nedožiju, ale že se dožiješ změny, aby tady zase nastala normální doba? Já už asi ne. Já už tutově ne. Já ne. Já budu doufat, že můj syn ano. Ale doufat, no. Můžu jenom doufat, protože ono to opravdu spěje. Já už jsem i v tom textu jednom, jestli vlastně už posloucháte to CDčko, tak už v jednom textu tam říkám, že dobře bohužel už bylo. Bylo, ano, já jsem to tam slyšel. Ano, je to ve sklepě zase. Takže, ano, zase. Ano, zase, je to tady zase. Máme cenzurový prase, přesně tak. No. Je to se tam poslední zpívá. Písnička na tom. Ano, na tom albu. No. Ano, dokonce jsme se tam dovolili dát i harmoniku. Já jsem si říkal, kvůli tomu nás určitě zavřou, protože to byla určitě ruská harmonika. Tak
Tak já tam tu písničku zase schválně dám na přestávku. Dobře, dobře. Jo, když už jsme se o ní bavili, dobře. Tak já ji tam dám. Já jsem tam dal steč, tu úvodní. Ale zase je hezká. Zase je hezká. Je hezká, ale zase tam dáme. Právě když se kvůli tomu bavíme. Ano, ano. Teďka, a to je přesně ono. Mně se lidi kolikrát ptají, pane kapele, stojí vám to v těch letech, to, co děláte vůbec za to, jaký máte problémy? A já jsem říkal, víte, já mám dvě dcery, už jsou to dámy ve středním starším věku a mám čtyři vnoučata a dvě pravnoučata. A pro ta vnoučata a pravnoučata dělám to, co dělám, abych otevíral lidem oči. Ty v podstatě děláš ve svých písničkách totéž. Ano. Ty otvíráš lidem oči příjemnějším způsobem, než já tady tím povídáním. Nicméně naplňuje tě to pocitem uspokojení nebo povinnosti psát texty, jaký píšeš. Já myslím, že to není, ani uspokojení, ani povinnost. Já kdybych býval tohle měl jako uspokojení, tak už bych to dávno zabalil. Protože těch klacků pod nohama bylo tolik a takové té zášti vůči nám a vůbec celkově to celé, kam se to hrne, to já už bych dávno už přestal, protože kde kdo mi říká, že proč nehraješ něco jiného někde v něčem jiném a tak. Protože, no samozřejmě, ale měl bych jednodušší život, samozřejmě. Jako muzikant bych měl samozřejmě jednodušší život, kdybych zpíval o pampeliškách. A, ano, já kdybych takže, dělal pořady s muzikantama, s hercema, tak bych měl ten život tak snaží, ale ničemu bych nepomohl. To jo, když já se taky obávám, že nevím, jestli vůbec ta muzika někomu pomůže, já už jsem strašně. Možná jo, možná otevře někomu oči, ale jak říkám, 20 let už to dělám, 20 let už zpívám to, co zpívám, hraju o tom, co hraju a přesto se potom člověk podívá, že jak, já to říkám stále dokola, že dokud budou lidi ještě mít furt plný vozíky, jídla, ano. Tak se tady prostě nezmění nic k lepší. A já ti teďka ale udělám radost. My tady máme k mé velké radosti poměrně sice ne velkou, ale přesto už stále početnější skupinu mladých posluchačů kolem 20, 18, 20, 22 let. Kluci i holky. Občas mi volají do vysílání, občas mi píšou. A nedávno jsem dostal krásnou SMSku, která se netýkala z tomu pořadu, tak jsem ji nečetl, kde právě jeden 18-letý mladík mi děkoval za písničku Ortela a za to, že hrajeme Ortela, protože ho nikde jinde, než u nás neslyší. A já jsem si říkal, až tady ještě to musím říct, protože oslovuješ hodně ty mladé. A ti, když budou poslouchat tvoje písničky a budou chtít přemýšlet nad texty, tak možná se jim začnou ty zalepený oči otvírat. Kdo ví? A tak si myslím, že děláš velmi záslužnou práci právě tou svojí tvorbou pro ty mladý. Ty musíš vidět, že jsou tam taky hodně mladí. Tak jasně, samozřejmě, ano, ano, vidím to, ale jak říkám, nic se nezmění, no, prostě přijdou lidé na koncert, zaspívají si, řeknou si vlastně to, co všichni víme, že jak to je, jak to tady prostě funguje, rozejdou se do svých domovů a druhý den jdou zase v pohodě do práce a nějakým způsobem tedy se snaží v té společnosti jakoby fungovat dál tak, jak to je prostě v zaběhlých kolejích a potom, když se něco tedy začne dít, nějakým způsobem se začne někdo tedy už chtít srocovat a podobně, no tak máme stejnak, já nevím, 10 000 lidí sledujících online a sedící za stolem. Kde ty lidi jsou, proč ty lidi nevyjdou, když se prostě něco děje? Tomáši, já jsem se bavil na závěr té první hodiny s mojí babičkou a s mým dědou, já jsem o něm napsal knížku Osud legionáře, to byl zajímavý osud, který byl v první světové válce, ale i za války v odboji. A já jsem se ptal babičky i dědy, protože mi to zajímalo jako kluka, proč se ti lidé nebránili ve větším míře. A babička mi řekla tehdy jednu krásnou větu a to je odpověď na to, že říkáš jdou do práce. Babička mi řekla, lidská přirozenost je přežít. Protože lidé,
kteří chtějí bojovat, i tak mají už tomu důvod, třeba, že jim někoho zabili, nebo že nikoho nemají. Ale pokud mají děti, ženy, rodiny, tak se snaží přežít. A to je přesně to, co chybí těm lidem dneska. Jak jsi správně řekl. Až budou brečet děti hlady, že nebudou moc dostat k večeři jídlo, jakýkoliv, pak ty chlapi, ty tátové, pak teprve budou. Smutný je to, že možná bude pozdě na to, aby už něco měnili. Tomáši, to já říkám tak. Smutný je, že už možná bude pozdě. To je přesně ono. Tak, vážení přátelé, Tomáš přece jenom dorazil, tak jste se dočkali. My si teďka dáme 4 hodinky přestávku, no a pustíme tam všechny písničky, nebo oni se tam všechny do té přestávky nevejdou, ale celá přestávka je věnovaná novému albu Tomáše Hortela Steč, s názvem Steč. Ano, ano. A protože jsme mluvili o tom, zase je to jako prase. Ano, ano, je to tady zase, přesně tak. Takže příjemný poslech, příjemný poslech. A my se zase za 4 hodinky vám ozveme. Z dotazy můžete psát a potom za 4 hodiny můžete i to vysílání přímo Tomáši Hortelovi volat na telefonní číslo, které je známé, já ho radši ještě zopakuju, 731 720 756. Važte si toho, dokud ještě můžeme vysílat. Zase máme cenzorový prase, ten, kdo nemá správnej názor, bude opět končit v base. Díra je ve státní kase, přesto věrni daný trase, budou svorně pochodovat vládní loutky v plný kráse. Občany mají na vocase, ustala u zadku zdá se, a tak než si pro mě přijdou, zpívám si tu na terase. Zase mlčení, skřípění zubů, a kdo mimo hnese, tak ten dostane přes hubu. Takže vítej v novým světě s uniformou v lídní tváře, demokraticky tě sejmou, směle označí za lháře. Ještě bude jim i tleskat porobený lito český, ze strachu, co bude dneska, možno koupit za groš mrzký. Tam, kam chtěli držet krok a svoje huby, tak sedíte na prdeli při poslechu týhle hudby. K čemu zpívat slepný fráze, když tak nízký půdy stačí, na jízdenku v horský dráze, kde nás dobrý bydlo tlačí. Zbytečně se srocujeme, dobře, bohužel už bylo, navzájem si děkujeme, že je v Česku prázdný silo. Hej! Tradice.
s zmeností se snoubí a do zhouby nás vaše kroky ponesou. Bude hlad na vše snad, budem frontu stát, zimní chlad akorát strávíš v peřinách. Jednotnou měnu máš, tak se nestratíš, kreditem zvoleným vše si zaplatíš. Tak buď rád za ty svý malý jistoty, že jinej za tebe stáhne kalhoty. Přijdu seď, možná teď někdo vzdoruje systému, co tě tak skvěle ochraňuje. Jenom se utahujou šrouby a moje klouby větší prutí nesnesou. Chamtivost zleností se snoubí a do zhouby nás vaše kroky ponesou. Běžet a zahoď svůj diál.
svět se nesplásní a ty zůstaneš chvíli v rozjímání o svých krocích budoucích. Sny se s realitou vzdalují pomílí, až teď si všímám slzí tekoucí. Černým uhlem bez smyslů rozmazal, až na svém kontě mám už hezkou řádku křížků, jak na kolejích před výjimkou teď stál. Jak na kolejích. Přátelé, jsme tady opět zpátky. Ještě jednou vítám Tomáše Ortela. Dobrý večer, dobrý večer. Vy jste tady psali už SMSky, ale než se k ním dostanem a nepřijdete o ně, tak já mám na Ortela Tomáše jednu otázku. Ano. Ty jsi mi tady říkal, že jste měli nějaké setkání někde v Praze takových vlasteneckých písničkářů. Ano, ano. Jo, a já o tom nic nevím, jako jsem se to bylo nedočet, utajené, tak... to bylo utajené, to bylo krásně utajené. To pořádal to tady Jorek, písničkář Jorek. Možná, že ho někteří znají z demonstrací, protože vlastně on na všech těch demonstracích, co teď probíhají, tak vlastně tam zpívá a má tam tady nějaké svoje vystoupení a on to chtěl pojmout tak, že by spojil dohromady lidi, kteří vlastně zpívají tyhle songy a sešlo se nás tam hodně, sešlo se nás tam dost a bylo to tady v pražském divadle Kampa, kde nás tedy asi zřejmě jediný divadlo nechalo zahrát a bylo to strašně hezký, bylo to tady malinký, bylo to pro nějakých 60 lidí max, tam asi víc nebylo. A kromě toho Jorka. Ano, tam, ano. Tam byl třeba Pepanos a byly tam strašně moc neznámých lidí, který ani já neznám, ale strašně moc hezký to bylo. A takže jsme tam také všichni zahráli a bylo to tedy všechno takovou tou šeptandou, to znamená tedy po těch tajných zprávách se to posílalo. Takže vlastně to nebylo ani, dá se říct, veřejný, já protože... Jsem o tom nevěděl. No, jak říkám, já jsem o tom do poslední chvíle nevěděl, oni mi tam pozvali, že bych tam měl být tedy jakože ten poslední, jako zahrát jako ten poslední. A tak jsem tam moc rád zahrál a bylo to strašně milý setkání. A říkali, že by se to tady bude pořádat častěji, tak já doufám, že ne jednou za rok. Uvidíme. Bylo to hrozně milý, že jsem vlastně poznal i jiný zpěváky a muzikanty a hudebníky, kteří... A kdo to organizoval? Ten Jorek? Ten Jorek, přímo ten Jorek to organizoval. Moc hezky to bylo. Já jsem slyšel, že zpíval tam něco na té ale jinak jsem ho vůbec neznal. Já jsem neznal strašně moc těch lidí, co tam bylo. Bylo to moc hezký. Kolik tam bylo asi těch zpíváků?
Ty krása, teďko si to, já nevím, třeba 20. Tolik? Jak dlouho to trvalo? Má nějaká tříhodinová sešlost, ale moc hezký. Pěkný, moc hezký, ano. Tak a jdeme na otázky vás, posluchačů. Tak jdeme na otázky. Vážený pane kapele, poslouchám vás se zděšením. To, co se děje, je opravdu nehoráznost. V myšlenkách jsem s váma. Současně vás prosím o zveřejnění další demonstrace 26.11. o 14 hodin na Letné za účastí odborníků, například pan Sepan Novecký a jiný pod záštitou Jirky Havla. Děkuji a přeji mnoho štěstí. Ano, já jsem o tom hovořil. Je to 26. listopadu na Letný, bude tam pan nejenom pan Novecký, ale Štěpán, ale to nese pan Štěpán, bude tam pan Jandejsek, bude tam pan Bohuš a bude tam, myslím, pan Skalický, odborník na dopravu. Tak, jasný. No a to, co se děje, no uvidíme, jestli ta informace, že by nás tady měli přepadnout ta urna, tak uvidíme, jestli se zakládá na pravdě. Protože jsem dostal informaci, že se na nás chystají sem udělat domovní prohlídku tam. Dokonce. A zabavit nám tady vysílací ty komunikační prostředky. Tak, jdeme dál. Dobrý večer, pane kapel, nemohu najít opakování pořadu s panem Števcem. Děkuji, Jitka. Paní Jitko, najdete to je premiový, a najdete to na YouTube. A teprve asi za 14 dní se to dostane do našeho archivu, tak to nejsou otázky na... máme tady první telefon, tak teď si vezmeme sluchátka. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, pan Kapal. Dobrý večer, pane Ortel. Chtěl jsem vás říct, že si velice vážím toho, co děláte. Jeden jak druhej. A měl jsem takový zážitek, byl jsem na jedný nejmenovaný burze a pouštěl jsem tam si písničky přes YouTube z telefonu o Ortelu. A za chvíli tam ke mně přišla jedna paní před důchodem a říká, to prý je Ortel, to prý znám ty písničky, syn mi jako je pouští a vím o tom, takže jsme se pak bavili o vysílání a takový, takže jsme si zanotovali. A další věc, ta paní, když se ptala, odkud jsem, když jsem jí řekl, tak já prý mám spolužačku z té vesnice, co prý pocházíte. Takže já měl shodou okolností kontakt na její maminku, takže jsem se s ní i oni se domluvili a ty holky, které už jsou před důchodovým věku, že jo, přes vlastně Ortel, přes Svobodný rádio, tak oni zase se dali takhle dohromady. Tak to je hezký. Taková jako epizoda. Ano, to je moc hezký, to je moc hezký. Jinak vám držím palce. Děkuju. A pokračujte dál, nechte se otrávit. Oparvá, jo? Díky moc krát. Je to super. A ten váš pořad je návykový, protože já jsem téměř přestal poslouchat televizi a vždycky večer si pouštím vaše vysílání. Tak to nás těší. Jo? Ano. Držte se a mějte se, na viděnou. Díky moc. Naschledanou. Tak jdeme na dobrý večer, pane kapele. Děkujeme za vše, co pro český národ děláte. Vážíme si vás, už je Mali Petrová, stejně tak na pana Ortela. Takže poděkování i za to, co děláš pro český národ. Děkuju. Další SMSka. Dobrý večer. Tak teď už je to jasné. Pro pana Baštu všemi deseti. To už je alarmující situace. Zbírali jsme hlasy pro pana Skálu, protože tady pana Baštu zná málo kdo. Bylo to logické. Není prostě také jako ostatní, se zdá, vlasti zrádné v české televizi, ale i v jiných stanicích, čili Bašta a basta. S Ortelem se té komedii ani nechce věřit. Horší jak za bolševika, to co dělají s tebou. A bylo to opravdu horší, ale jakou dobrou muziku, kromě té své, poslouchá pan Tomáš? Dá se a případně kde zakoupit nějaký komplet vydaných alb? Pěkný večer, Marian K., Severní Morava. Zdravíme na Severní Moravu. Děkuju moc krát, dá se samozřejmě, celá naše diskografie se dá zakoupit na webových stránkách, to znamená www.ortel.cz, kde se snadno vlastně proklikáte až na náš e-shop, kde je možný samozřejmě koupit naše alba celý. Všechny naše vydané alba. Pro pana Mariana K. to je jasný návod, jak získat tvoje písničky. Přesně tak. Já si myslím, že to stojí za to. Já doufám, že jo. Další telefon. Dobrý večer.
Dobrý večer, tady Petr Chalupa z Trakonice, Hejdukova 1098, to je pro ty, kdyby aby náhodou trefili, taky, ano, jo, rovnou. A chci vás pozdravit, poslouchám vás každý den a musím říct panu, a zdravím teda hlavně taky pana Tomáše a hlavně vás a hlavně skupinu Ortel. Děkuju. Protože já jsem sice původně gotovec, protože jsem starý, měl jsem rád gota a mám jako, i jako člověka, ale když jsem slyšel před 3 nebo 4 lety Ortel skupinu, tak jsem taky prozřel a můžu říct, že teď poznám, jako jsem poznal, když zahrál první tón got, tak vím, že to je Ortel. To mě těší. Takže bych chtěl, abyste pokračovali dál, i moji přátelé, i kamarádi taky podobního ražení jako já už vás poslouchají a jsem strašně rád, že vystupujete a až budete někdy poblíž Trakonic, protože já už jsem přece jenom člověk v letech, tak se určitě na vás přijdu podívat. Děkuju. Jsem strašně moc rád. Děkuju. To jsem vám chtěl jenom říct. Děkujeme moc. Jo? Jo. Naschledanou. Svobodné rádio. Každý den, každý vysílání, který já tady mám, tak vždycky to zařadím jednu, dvě písničky od Ortela. Děkuju. Tak jdeme na další dotaz. Zdravím, Tome, dík za tvorbu. Budete mít příští rok zase koncert s kapelou Oberek? Pane kapele, na jakou adresu vám mohu poslat materiály do vysílání? Marek od Pardubek. Pane Marku, na našich stránkách je adresa, moje adresa mailová, takže tam můžete posílat, co budete potřebovat. A jinak, Tomáši, co? Na příští rok ještě nemáme žádný koncerty nasmluvaný přímo, protože to se většinou dělá až v půlce ledna. Takže já nemůžu teď momentálně slíbit nikde, kde budeme hrát. To je ta kapela Oberek. Kapela Oberek je ta, která s náma hrávala, no. Aha, hrávala jako předkapela. Jo, předskokan. Ano, dá se tak říct. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Martin Pavlík, Haláško Mezříčí. Vás zdravím, můžete hovořit. No, já bych měl takovou upřesňující informaci, to je jako za prvé vás oba dva zdravím a přeju vám hodně starou do budoucna. Není úplná pravda, že by Svobodné rádio bylo jediné médium, které vysílá Ortela nebo hraje. SVCS pana, víte kterého, taky Plzeňáka, tak SVCS, neboli Svobodný vysílač, Ortela hrají taktéž velmi často a Jorka sama známe taky jako by posluchač těch možných alternativních rádií. Tak to je jenom tak, dobrý večer, jak se ukážu do činnosti. Díky. To mě moc těší, děkuju. Tak, jdeme na další otázku. Počkejte, tady byla ještě podotázka. PS píseň Vojínům z nového alba je pecka. O, tak to děkuju. Psal Marek od Pardubek. Děkuju moc krát. To já jsem tam neviděl to. Další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer. Můžete hovořit. Je Marek od Pardubek. Já vám, pane kapale, poslat knihu. A neznám nějakou adresu vaší, tak jestli byste ji mohl nějakým způsobem... Já vám pošlu na tu vaši adresu telefonu, jo? Na číslo telefonu vám pošlu adresu. Do SMSky, výborně. Do SMSky, ano. Naschle a pošlu to po vysílání, jo? Dobře, díky. Díky, naschle. Tak a já jdu teď na tu SMSku. Dobrý večer, pane Kapalo, dobrý večer, pane Ortel. Osobně vás neznám, ale názor o vás si udělám sám, na to nepotřebuji žádná média. Žiju 25 roků v Německu, ale každý den poslouchám minimálně 2 písničky denně. Jsou úžasné. Vím, že to nemáte jednoduché, ale jsme rádi, že vás máme. Váš fanoušek Lubomír. Ježiš, děkuju. Takže děkuju do Německa poslouchám v Německu tvoje písničky, to děkuju. Když už jsme tady u toho, dám mu telefon a pak se zeptám na další tu. Takže další telefon. Dobrý večer. No, dobrý večer, tady Boříšek Plzeň.
Já mám takový dotaz na hosta, je možná hloupý dotaz, ale bych se chtěl zeptat, jestli při koncertech live teda používají klávesy, nebo ne, protože já jsem na stránkách tam viděl akorát 4 lidi vždycky. Jedna věc a druhá věc, já jsem chtěl jít teda ten plzeňský koncert teď, protože moc nemůžu chodit a stát, tak jsem mi tam volali, jestli by bylo možná nějaké místo na sezení, a byla takový docela neochotná paní nějaká, povídala, že jde u baru a že jí to nějak moc nezajímalo. Protože jsem bohužel přišli z toho posluchače z celá rodina naše. Tak to mě mrzí, každopádně na sezení tam byly místa, ale na balkoně, to znamená, že by se muselo jinak, pokud jste třeba na vozíku nebo něco, byste se musel na ten balkon nějak dostat, což bylo tedy... To bych se dostal. Akorát, že stál prostě problém, stál. To je škoda, to je velká škoda. To je škoda, protože já jsem chtěl by rozhodnout, že půjdu. Přitom ten balkon otevřený byl prostě pro ty lidi, co nevydrží stát celý večer. Takže to byla asi nějaká... To bylo chyba v komunikaci. To mě mrzí. Jasně, no. A kam by se člověk mohl obrátit příště? Nebo teda na vás přímo tam... Přímo na mě, určitě, to víte, že jo. Já mám všude mail zveřejněný. Přímo na našich stránkách je e-mail tomáš@ortel.cz, to je přímo na mě, takže kdykoliv, jakýkoliv problém v tomto smyslu, určitě na mě. Vidím tady, no a ještě jak je to s těma klávesama teda? Je to přes sample, určitě. My jsme měli dřív klávesačku, pak jsme měli samozřejmě ještě klávesák a od té doby, co vlastně od nás odešli, tak už to používám přes sample, to znamená, že housle, klávesy a takovéhle věci jsou prostě daný všechny přes sample. To je elektronicky. Ano. To je vlastně pouštěný do živé muziky. Tak díky, super, no, děkuju. Není vůbec záč. Neschledanou. Tak a teď jdu na tu SMS-ku. Dobrý večer, pánové. Vláda, která podporuje stát, který pojmenovává své ulice a nábřeží po Banderovi a Šuškevičovi, fašistickým vrahům, by měla dělat zátah na Svobodné rádio? To vypovídá o tom, jak jste naznačil, já to řeknu na plnou hubu, připomíná mi to dobu Heidrichiády. Tady už fakt ti 100 000 demonstrace nestačí. Je potřeba nenechat vše na brankáři, aby odrážel útoky ukrajinských švábů a přejet do protiútoku přes modrou čáru na branku. Super, Jiří Šmahel, Podhrad. Mm-hmm. Tak k tomu není asi co říct. Není, bohužel není. Ale co si, Tomáši, myslíš o těch demonstracích? Ty jsi, jak jsi říkal, jsi na té jedné zpíval hymnu, na tamtu už tě nepozvali, ale jak ty vidíš demonstrace? Já říkám, že jsou potřebné. Ale to je jenom to A, pak přijde to B. Ano, já to říkám už nějaký ten pátek, protože vlastně samozřejmě tahle demonstrace, na které jsem se jako posledně zúčastnil, nebyla zdaleka jedinou, na které jsem byl. A těch demonstrací už jsem prošel hrozně moc a můžu říct, že je to samozřejmě potřebné, aby se lidi viděli live, jakože aby se nějakým způsobem setkávali ti lidé, co nejsou spokojení. Ale z druhé stránky, ono to vždycky má jenom ten účel toho setkání zatím, stále, pořád. Že se ty lidé setkají a vlastně si řeknou to, co ví. Oni se nedozví nic nového. Ano. Oni, všichni řečníci řeknou to, co... Všichni vědí. To, co všichni víceméně ví. Ano. A pak se ty lidé zase rozejdou a řeknu si, no tak tam přijdeme za měsíc zase se dozvíme to, co víme. Víme, že to je prostě nějakým způsobem špatně, že tady je něco špatně, že tady je někdo špatně a je to vlastně bez východiska nějakého, bez nějakého plánu. I když tady samozřejmě teď momentálně se snaží tady ten hlavní organizátor, pan Vrábel, tady
dávat nějaké mety, že se prostě budou nějaké podpisy se někam budou odevzdávat a tak, ale ono mu to většinou bývá smeteno ze stolu. Podívejte se Landa, jak se snažil a kam to přišlo, kde to skončilo. Kde skončil Zlatý špendlík, kde skončil ten Blanický manifest. Tohle všechno vlastně je sice moc hezký, je to hrozně záslužná věc, ale všechno to se vytratí, je to všechno dovytracená, nestane se nic. A proto se furt říkám, já vím, že je to možná tvrdý a je to, protože kdekdo mi za to už odsuzoval a říkal, že tohle ne, že přeci jsme v té demokratické zemi a že bychom se měli jakože demokratickými principy bránit a tak. Ale ono to nejde, oni se nekoupili ty vodní děla jen tak, co se týká tedy ministerstva vnitra, tenkrát ještě za Hamáčka. Tohle prostě spěje k tomu, že ty demonstrace nebudou pokojné. Ono se k tomu prostě stejně dospěje. Schyluje se pomalu, čas se naplňuje. Přesně tak a budeme si scházet, budeme si říkat to, co víme a budeme se rozcházet a znova scházet a ti lidé přestanou mít už energii na to. Takže já si furt říkám, že ta energie by se měla využít trošku jinak. Ale jak říkám, kdo mě potom vyčítá, že jsem moc radikální a že nějakým způsobem chci všechno řešit silou, ale já se obávám, že to stejně jednou tak dopadne. Tyhle ty demonstrace měly být před volbami. No to každopádně. A potom přijdou volby a dopadnou tak, jak dopadnou. Mhm. A tak vemte si, že když se budeme bavit třeba o, já vím, že asi možná tady se o tom nechcete nějakým způsobem bavit, ale třeba jo, třeba si vemte jenom milion chvilek. Vememe si milion chvilek, který svolali, mám pocit, to bylo 300 tisíc, nebo kolik? Tvrdili to 200 tisíc nějak. No. Tvrdili to. Změnilo to něco? Nezměnilo. Odešel pan Babiš? Takže i kdyby se tam sešlo, dejme tomu, i kdyby jsme přistoupili na ty jejich čísla, když mě to je v celku jedno, jestli tam bylo tolik nebo tolik lidí, ale kdyby jsme na to přistoupili, bylo by 300 tisíc lidí na Letné a všichni by říkali, že chceme pryč Rakušana, že chceme pryč Fialu. Změní se něco? Ne, těm to je úplně jedno. Přesně tak. Těm to je úplně jedno. Přesně tak, takže jako k čemu to srocování? Ty si to řekl správně, aby se lidi viděli, aby se lidi... Ano, aby cítili sounáležitost, ano, přesně tak. A pak by se to mělo překlopit. Že v tom nejsou sami, ano, ano. Teďka jsou nejbližší volby prezidenta. Já už jsem tady říkal, když jsem četl všechny prezidenty, kandidáty, že tam je jediný vlastenecký kandidát a to je Jaroslav Bašta. Všechny ostatní se tam nedostali, anebo paní Pításková se toho vzdala. Ano, to se toho vzdala, no. Jo, takže tam je jediný Bašta. Všichni lidi, kteří mají rádi tuto zemi, by ho měli volit. Mm-hmm. Jo, takže já to jinak nevidím. Ale tady máme telefoná zase. Dobrý večer, Bebo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím Tomáši, skoro po roce na Svobodném rádiu. Dobrý večer. Bepa ze severu. Ahoj, my se známe osobně už z několika koncertů. Je to možné. No jasně, těch lidí tam je vždycky mraky. Mm-hmm. Takže tak to je, ale já bych chci poděkovat, všechno teď tohleto téma, to úplně souhlasím, a chci poděkovat za všechno a chci se zeptat na ten fake, co běhá po Facebooku, že tam seš na nějaký ukrajinský vlajce. Jo, tak jestli to dokážeš nějakým způsobem tady těm lidem flastencům, pane Kapale, vy tomu říkáte flastenci? Flastenci, jo? No. Ano. Tak těm flastencům to nějak vysvětlit. Ano, všem dezolátům. Chlapi, děkuju moc za všechno, díky moc za všechno a mě, když je away, teda takovýhle mám nějaký ty stavy, tak si pustím od Tomáše Ortela Sen. To je hezký. A vždycky se vrátím do té svojí nalazené vlně a jsem spokojený. Takže děkuju moc. Těší. A držme spolu, chlapi. Děkuju. Jedeme dál? Děkuju. Dobře, Pepo, mějte se. Díky. No, je to pravda, že tohle se vlastně víceméně objevilo na těch sociálních sítích. Bylo to taky veselý, vlastně udělala se nějakým způsobem taková montáž, fotomontáž, kdy se udělalo ukrajinská vlajka a k tomu se vlastně dala moje fotka a byly tam nějaký i názvy písniček, jakože miluji Ukrajinu a podobné věci. A mnoho fanoušků mi to posílalo, jestli o tom vím.
To jsou věci, před kterými se prostě nějakým způsobem bránit nedá. To prostě je, karikatury a takovéhle věci prostě byly, jsou a budou, prostě nejsou páky na to, aby se nějakým způsobem člověk ubránil i tímhle v celku úsměvným útokům. Takže ano, i takové CDčko se pohybuje na sociálních sítích, respektive tedy obrázek toho CDčka. A samozřejmě, kdo ví, tak kdo mě zná, tak ví moc dobře, že by takovýhle CDčko já nikdy v životě nevydával, ale byl to takový hezký pokus v době, kdy jsme vlastně vydávali to nový album, tak zmátnout naše příznivce. My to známe, protože u nás si ty sluníčkáři zase dělají, že si vyseknou z různých pořadů různé moje slova. A poskládají to trošku jinak. Poskládají to úplně jinak, ale proto tam je slyšet, jo, někde. Takže... A mě to docela baví, protože oni na to musí strávit hrozně moc času, ti lidé. Ano. Já se divím, že to prostě nějakým způsobem... Takže to mají docela slušně vyplatit. Zřejmě asi jo, protože nevím, přijde mi to takový úsměvný v tomto smyslu. Tak další telefon, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, zdravím vás i vašeho hosta Tomáše, se kterým se znám taky osobně z jeho koncertu, tady posluchačka Sonja Troubek. Zdravím. Z úradné Hané. A já bych chtěla tu situaci trošku odlehčit, vypořádat do té politice. Je fakt, že vás poslouchám, všechny ty informace střebávám, ale mě zajímá, co poslouchá Tomáš, kromě svojí vlastní tvorby, ale z české hudby, co ho zajímá. Mm-hmm. Dobře, díky. Děkuji moc krát za dotaz. Pěkný večer. díky. Vám moc pěkný večer, mějte se hezky, nashledanou. Děkuju. Je dobrý, že jste připomněla z hudby, koho poslouchám, protože jinak samozřejmě poslouchám moji ženu. To v první řadě. Ale z hudby poslouchám převážně českou, abych pravdu řekl, protože já prostě miluju skladby, kterým rozumím a který prostě jsou český. A je fakt, že je to hrozně široký záběr. Je to strašně široký záběr a kromě českých písničkářů a folku, který vlastně i já mám rád moc, mám rád český folk, tak i samozřejmě ten rock, protože se stále pořád cítím být rockerem. A to znamená, že všechny vlastně český rockový kapely, já nevím teďko, který bych měl vyjmenovat, je to Traktor, je to Arakain, je to Harley, teďko mi nenapadá, co všechno ještě poslouchám. Od všeho mám rád Aleš Brichta, od všech mám rád něco. Miluju prostě vůbec celkově českou muziku. Takže to bychom tady byli asi do rána, kdybych to měl jmenovat všechny ty kapely. Tip. Ano? Existuje kapela, rocková kapela, ano. Vynález zkázy. Vynález zkázy? Ano, hraje tam na baskytaru, tam hraje válečný televizní zpravodaj mexické televize Milan Zadělák, jo, který jezdí potom po těch konfliktech přímo a natáčí to pro mexickou televizi. To se musím poslechnout. A Martin, máme tady od něj máme tady CDčko. Milan tady bude zítra. Zadělák, protože tady bývá častým hostem. Tak já se poprosím, aby se vzal nějaký CDčko a pošlu ti ho. Jo? Tak to bys byl hodný. A oni hrajou opravdu dobře, mi se taky líbí Vynález zkázy. Jo, no. Tak to se rád poslechnu určitě. Takže to jenom... Děkuju za tip, díky. A já taky hraju jenom českou muziku. A hraju ještě jednu skladbu. Když tady je host nějaký, který chce nějakou speciální, tak mu ji pustím. Ale pak hraju ještě jednu skladbu a to, když mám pořady o válce, tak pouštím Svatou válku od Alexandrovců. Protože já to považuji za chorál. Jdeme dál. Dobrý večer. Ukrajinští hrdinové v Pardubicích v centru na pěší zóně takřka noc co noc ožraný jak prasata v tlupách trénují proti Putinovi na odpadkových koších, lavičkách, také hot, dopitou lahví a další způsoby boje. Za řevu nacistického hesla Sláva Ukrajiny a za dohledu kamer policie ráno pak nevyspaný musíte překračovat střepy, zvratky a různé odpadky a tak různě báječné obohacování, píše Jirka z Pardubic.
No, smutný popis reality, jak už jsem říkal na začátku, no. Prostě já nemám ten pocit, že bychom tady uschovávali pouze a jen ženy s dětmi a nemohoucí staré lidi. Tomáši, já jsem tady měl minulý týden ve čtvrtek vojenského analytika, skvělého vojenského analytika Josefa Jaroslava Števce. Mm-hmm. A on přišel s tezí, že tady u nás jsou ti mladí Ukrajinci, to jsou lidi, kteří neutíkají před válkou. To jsou lidi, kteří sem posílali ty ukrajinská strana záměrně, aby tady probíhali nepokoje. Ne, školení. Jo, školení. Školení, vojenské školení. Jo, tak. Jo. My tady máme nějaké vojenské školení? No, to jsou právě tajná vojenská školení. Aha. A tyhle ty kluci jsou ve většině příslušníky těchto oddílů, kteří se mají potom vmísit mezi ty rusky mluvící oblasti a tam dělat různé ty diverze a tak dále. Jo, takhle. Takže oni nemusí být jenom... To jsou sami špioni tedy. Takže, no to jsou na výcvik, vojáci na výcvik. Vojáci pak je zase stáhnou a pošlou do boje. Mm-hmm. A jsou taky někteří... Oni se tedy cvičí v těch hospodách. A oni se cvičí na těch lavičkách a v těch hospodách, samozřejmě. Tak to jsou nějaké speciální výcvikové metody. Ano, metody. Jo, takže... Možnat se dělat bordel, tak to jsou takové speciální metody. No tak každý tomu můžeme říkat jinak, no. Přesně tak, tam se ukáže ta mentalita národa. No tak, co si budeme říkat, že jo, Ukrajinci tady byli už leta letoucí ještě před tímhle válečným konfliktem, co si budeme říkat, byly všechny stavební firmy byly plný Ukrajinců. Já jsem je tady měl a byl jsem s nimi velice spokojený. I mě dělali solární panely dokonce na střeše, takže jako já nemůžu říct proti Ukrajincům dělníkům, kteří tady byli ještě předtím, samozřejmě ani půl slova. Mnozí by nedělali tuhle práci, co dělají oni. Češi. No samozřejmě, mnozí Češi. Takže vůbec nemůžu říct, že bych měl nějakou zášť Ukrajincům, ani náhodou. Ale prostě tohle, co se tady děje, co je tady uměle vyvolaný, je prostě věc, která se neměla stát, se nemělo se tady, teď nikdo ani nemohl tušit, kolik sem těch lidí přijde, protože to nikdo neměl ani pod kontrolou. Sem přišlo x lidí a nikdo nedělal statistik, nikdo nedělal nic, prostě nějakým způsobem pouze jenom ty, co si mohli vzít nějaký ty dávky, tak samozřejmě ty nějakým způsobem tady podchycovali, ale zase opět jeden čas to ani nebyl podchycený mezi městama, takže oni mohli cestovat po městech a vzít si tu dávku jinde v Liberci a v Pardubicích a... A stávalo se, že oni si vybrali takhle ty dávky a odjeli. Ano, samozřejmě, ano, to si tady prostě udělali dovolenou, ano, takovou pěknou. Ano, ano. No, prostě zaplatili si tady prožili si tady noc v hotelu a odjeli si zpátky, no, koukli se ještě do zoo při té cestě a jeli domů. Takže takovýhle věci ještě do bazénu ještě mohli vlastně. No, takže takovýhle věci se tady prostě děli a za přihlížení prostě vlády, tohle je peklo, co tady prostě nastalo. Oni vůbec nekontrolovali taky, odkud přijeli. No to už vůbec ne. Ta Ukrajina je ohromná, jo. No jasně. Takže tam oni sem přijížděli lidi, kteří využili jenom bezvízového styku, aby sem přišli si pro peníze a byli třeba 1000 kilometrů od místa, kde probíhají boje, jo. To se mělo všechno kontrolovat. Jasně. A měli se tam... Já mám známého ze stavební firmy a taky jsem mu říkal, prosím tebe, jak teďko budeš žít, když jsi měl hrozně moc těch zaměstnanců ukrajinských, to všichni šli do války a oni ne, všichni se zlegalizovali pobyt. Takže vlastně... Tímhle s tím si kdekdo tady prostě, dokud tady byl na černo, tak si aspoň zlegalizoval pobyt. Tak mám další SMS-ku. Zdravím odvážné kluky, pana Kapala, a teď jemu nejdřív telefon a potom vemu tu SMS-ku. Pořádku. Tak dobrý večer. Dobrý večer, panové, tady je Bohdan Zeselská, zdravím Tomáše Ortela, perfektní. Zdravím. Chlapa. A chtěl jsem se poděkovat za tu tvorbu a píseň Sen by měla být nová česká hymna. Ježiš. Tady jako je ten, takže... Že bychom takto usoudili a jestli budou nějaké koncerty ve Slezsku, tady ještě do konce roku, nebo a příští roky, myslím, něco naplánuje. A jinak já se mu daří v osobním životě a perfektní a vícekrát při nás na radio. Děkuju. Má dobré názory. Díky. A pane Kapale, taky díky, jo? Jo. Mějte se krásně. Taky tak, díky moc, díky. Tak já se tady koukám a ten tady já ho tady nemám, takže... jsem myslel, že ho najdu. Jo, že se rovnou pustí ten sen, jo. Každopádně určitě se budeme snažit vystoupit
ve všech městech příští rok, tedy letos už ne, letos už máme napsané dva koncerty poslední a tím vlastně končíme letošní rok. Na poslední mám pocit, že koncert to vychází do Klatov, takže tam budeme mít vlastně takový vánoční i večírek a bude to takový hodně, hodně veselý. Takže tam, tam vlastně končí letošní rozpis. No a na příští rok samozřejmě budeme se snažit navštívit všechny větší města, no, ale nezáleží to, jak už jsem říkal na začátku, nezáleží to na nás, záleží to samozřejmě na tom, kde seženeme prostor a kde nás nechají zahrát. Tak, ano. Takže jsem dneska zdravím odvážné kluky, pana Kapala a Toma. Nedávno jsem psal do populárního rockového rádia Cats Rock, proč nehrají Ortel, když hrají například od Traktoru, Defenestraci, Landu nebo Aleše Brichtu, kteří jsou taky považováni některými za extremisty, a redaktor mi odepsal, že nácky nehrají. To je bordel, co? Radek z Moravy. Zdravíme Radka z Moravy. Není... No... Není kapela jako kapela, no, s tím nic neuděláme, prostě mainstream je danej a prostě kdo v něm není, není, my jsme v Ose třeba, my nás tam chtěli tenkrát hrozně moc, nebo respektive paní od Osy nás oslovovala, že jestli bychom nešli do Osy a tak, my jsme říkali, že určitě ne, že nemáme tu potřebu být pod Osou zastupování a prostě jsme vyvrhelové, co se týká tedy těchto všech možných přehrávačů a platform, kde se prostě dá streamovat muzika. Takže je to tak, prostě je to tak daný. Tak jste na tom stejně jako Jarek Nohavica, který taky není posle. A odmítá tam být. Ale jemu ještě tedy naštěstí ty účty nezrušili. No, on ještě hraje. Ještě hraje. No, ještě má Spotify, ještě má ještě YouTube a tak. Občas, no. Tak další dotaz, nebo SMS-ka. Dobrý večer, pánové, díky za vaši odvahu a věřte, že Bůh si nenechá vyrůst žádný strom až do nebe. Takže musíme věřit, že naši předkové se za nás nebudou stydět a pokud přestanou rozmíšky a najdeme sílu se spojit, nemůžeme nevyhrát. V jednotě je síla, píše paní Jana Horáková. Ano, ano. Zdravím i já, paní Horákovou. V jednotě je opravdu síla, ale jak je vidno, tady se záměrně rozmíchávají vášně a rozděluje se ta společnost v jakémkoliv slova smyslu. Ať už to byl covid, když si vezmeme, jak to hrozně moc rozdělilo lidi. A kde se zase samozřejmě ukázal naš... rodiny. No, tak o tom už ani nemluvě. Dokonce se ukázala i naše skvělá povaha česká, že se udávaly podniky, které se otvíraly i za doby, kdy se nesměly být otevřený a tak. Takže já taky chápu samozřejmě, že v jednotě je síla, ale kdo to sjednotí, kdo se najde jako ten sjednotitel, to už je druhá věc. Tomáši, ono to totiž nejde. Já mám rád historii, píšu historické cykly už 9 let. V současné době mám historický cyklus Nejstarší říše světa a teď píšu díl o... nebo dopsal jsem, bude teďka v neděli, o Spartakově povstání. Já z toho starověku mám tři oblíbené postavy. To je kartáginský vojevůdce Hannibal Varkas, potom Spartaka a ten třetí je poražen, ten vítěz nad Hannibalem, to je Publius Cornelius Scipio Africanus. Tyhle ty tři. Takže já jsem teďka dělal o Spartakovi. Spartakus měl perfektně vycvičené otrocké vojsko a porazil by římské legie porážel na počkání a pak se rozhodli, že potáhnou na Řím. A došlo k tomu, k čemu vždycky. Ty lidi dole. Oni se rozdělili. Tam měl svého nejlepšího kamaráda, ten se volal Krixos. A ten se odtrhnul, že potáhne jinam asi 30 tisíc lidma. A pak se odtrhli další. Zkrátka dopadlo to tak, že na Via Appia bylo 6 tisíc křížů. A z těch 50 tisíc bylo povražděných, bylo, že je pobítej. Vždycky je to snad daný, já nevím, přírodou. Ti lidé dole, když se vzedmou, tak se potom vždycky rozhádají. To mi něco připomíná. To mi něco připomíná. Vydají se vlastní cestou a ten cíl se ztrácí v nedohlednu. To je snad geneticky daný.
Já ne. Takže to vlastně nemůžeme ani panu Havlovi a panu Vrabilovi mít za zlé. Ono to je geneticky daný. No, ono to asi tak je geneticky daný. Přesně tak. Ale člověka to štve. No samozřejmě. Takže jdeme dál. Zajím vás, pane Kapal, i hosta. Neberte to špatně. Hostová hudba není stylem můj šálek kávy, ale texty pecka. Držím vám palce, Lukáš z Jižní Čechy. Děkuju. Tak alespoň tyhle texty, že jsme zaujali. Děkuju. Že to je dokonce pecka píše. No tak ježiš. Jsou to peckový texty. To děkuju, takhle. Děkuju. Já jako člověk, který se živil psaním a píšu už pátou nebo šestou knížku, tak já na texty vždycky u těch českých muzik a všech vždycky dávám velký, řekl bych, hlavně teda já poslouchám texty. Když tam je nádherná melodie a je tam debilní text, tak ta písnička mě moc nezaujme. I když je ta melodie pěkná. Ale když tam jsou potom texty, jako máš ty, tak to je potom nádhera to poslouchat. Jo? To sami některé texty o Karla Gotta byly Lady Carnival a takový nic neříkající. Ale pak ti napíše, nebo naspívá písničku Pošli to dál, jo, o tom voják, co tam padl a tak dále, anebo To jsem byl tenkrát kluk. A to jsou nádherný texty. Nebo Valda Matuška, když píše už koníček, zpíval už koníček pádí v té zemi mládí a ceny jsou stálí. Že jo? Takže tvoje texty jsou skutečně pecka. Tak to děkuju. Můžu ti říct, děkuju. Že se začínám červenat. Teď se začínám červenat. Ale ty sexy jsou skutečně vynikající. Děkuju. A proto jsem se taky ptal, jestli si je pořád píšeš úplně. Ano, stále si do toho nenechám mluvit nikým. Takže jdeme dál. Vážení pánové, fantastický pořad a superové písničky. Prostě má to šmenc. Moc vám fandím, i když je mi 76 let, demonstruji a budu demonstrovat. Ruská trolině Zdeňka Geltlová z Plzně. Zdravím krajanku. Děkujeme moc krát. Tady děkujem. Ještě PS. Pane Kapal, včera jsem slyšel, jak jste mluvil ohledně dopisu do kanceláře prezidenta republiky. Určitě by měli lidé psát a psát. Směle jste mohl použít moje jméno. Krásný pořad a hezký večer. Děkuji vám, paní Zdeňko. Já jsem tohleto neměl, ten souhlas, a podle zákona 10, tiskového zákona, když nemám přímý souhlas, tak to nemůžu říkat. Jasný. Máme tady GDPR. No jistě, že. Ale jinak děkuju. A jste fantastická v 76 letech, že paní chodí, já ji znám osobně, my jsme se viděli, chodí demonstrovat a je opravdu demonstrantka celým srdcem. Klobouk dolů. Jaký nejstarší člověk vizuálně se tam u tebe někdo objevil? To by mě zajímalo. Shodou okolností, a já bych lhal přesný věk, ale shodou okolností to bylo právě na tom kladně tady, na tom akustiáku. A tam přišla, k 90. bylo. Skvělý. K 90. bylo. Teda. A tu jsem, tu paní jsem tedy vzal i na podium a zpívala se mnou dokonce s Ústředním domovem. Teďka jak to na kladně? Předminulej koncert. Ale teďka tam byla zase tedy. Byla tam zase a bylo to moc hezký a příjemný setkání samozřejmě. Tak, papka rockerka. No jo. No. Úžasný. Tak až tam bude příště, taky v osobě od Svobodného rádia, že držíme palce. Dobře, vyřídím, moc rád. Dobrý den, mám otázku na Tomáše Hortela. Bude někdy nějaký koncert v Praze? Na Kladno se bohužel nedostaneme. Jinak držím palce vám oběma. Jsme s vámi, píše posluchačka Lucie. Děkuji. Zdravím taky Lucie. V Praze je to hrozně, ale hrozně složitý. Protože tam snad ani není klub, který by, nebo klub, asi klub, který by někomu vlivnému nepatřil, někomu vlivnému, kdo tedy má ruce v politice. A takže tam je to trošku složitější si najít nějaký vůbec prostor na to, aby jsme tam někde zahráli. Takže Praha
Těžko říct. My se tam vždycky chceme dostat, samozřejmě měli jsme tam teďko možnost zahrát, mám pocit, že to bylo loni v létě, nebo letos v létě jsme tam zahráli v jedné hospůdce, kterou vlastně vlastní jistý pán, co je tedy v té organizaci, nebo já nevím, jestli mu říkal, nebo jestli to je spolek nebo sdružení, teď bych lhal, chcípl pes, takže ti nás tam nechali zahrát a to bylo hrozně moc milý, říkali tedy, že by si nás tam na léto pozvali znova, tak snad tam, ale slíbit to nemohu, samozřejmě to se nikdy neví dopředu, my máme ty koncerty vždycky domluvený měsíc tak dopředu, aby jsme měli nějaký rozpis dlouhodobý, tak to bohužel u nás není, no. Tak ono to je radši to moc neprezentovat, to by vám to nezakázali. Ještě. No, je to v tomhle státě. Pamatuješ na slova písně Karla Kryla? Znám všechny. Zakázali hrát. A zakázali zpívat. A zakázali zpívat. A bylo jim to málo, ano. Jsme v té době znova. Bohužel. Mám dobrý den, mám otázku. Jo, to už jsme četli, takovou další. Dobrý čer, pánové, moc vás zdravím a děkuji za vše, co děláte a děkuji panu Tomáši za nádherné písně, které spolu se svými syny 7 a 10 let posloucháme a zpíváme, píše Alena Opočenská. Děkuju, takže děkuju moc krát, mladý, díky. Mladý příznivci se už tady... Ano, vyvíjí, moc děkuju za přízeň. Ortel poslouchám dlouho, tak jako Daniela Landu. A tady, dobrý večer, to je EPSko, jsem od začátku, dobrý večer, jste super rádio a pan Tomáš má pravdu. Jediné, byť radikální, jen domlouvání demokratickou cestou se nic nezmění. Párkrát jsem dal návrh, odpověď údajných vlastenců byla nejsou lidi, ale existuje strategice. Jak jen vůle chybí. Držím palce a zdravím z Rakouska, píše Jiří. Zdravíme do Rakouska. Je pravdou, že já mám kolem sebe spoustu těch, co třeba nechodí na demonstrace, ale často se mě ptají, tak Tomáši, kdy? Kdy? Kdy to praskne. Kdy už mají přijít i oni? Tedy myslím tím ti, co by chtěli už něco dělat. Něco dělat skutečně. A já teďka použiju arabské přísloví, i když nemám rád muslimy, protože to není náboženství, to je ideologie. Ale starí Arabové nebyli blbí, vím si já vycenu třeba. A to staré arabské přísloví říká, kde je vůle, tam je cesta. Cesta, samozřejmě. Jo, málo kdo ví, že to je arabské přísloví. A ta vůle tady ještě taková k tomu, aby se něco stalo a změnilo, není. A ty říkáš správně, proč, dokud budou plné vozejky v supermarketech. Bohužel je to tak. Jdeme dál. Nevyloučil bych, počkejte, tady asi dva. No jo, dobrý večer. Ukrajinští hrdinové v Pardubicích, centru na pěší zóně, to jsme tady četli a pan Jirka píše další SMS-ku. Nevyloučil bych, že z nějakého sousedění kurzu pak se nalejí a tak táhnou městem. Jo, to je to, jak jsme... Ano, ten vojenský výcvik. Ano, díky za pořad i písně Tomáše, které jako jediný z mála odráží ty souvislosti doby. Ještě jednou zdraví Jirka z Pardubice. Děkujem. Takže... Je to tak? Seš jediný, kdo o tom zpívá, tak skvěle a tak nádherný, ty texty jsou opravdu úžasný. On o tom zpívá Jarek Nohavica, on má jiný styl, takový jemnější, že jo? Když to ty seš úderný. Jsem trošku přímější, no. Nezabaluju ty verše do něčeho. Tak tady je vážení pánové, jo, to už jsme četli jenom PS, pane Kapolo, včera jsem vás slyšel ohledně, jo, to už se tady objevilo znova, ta SMS-ka. Tak další SMS-ka tady není,
Tak já se tě, co máš i na závěr, teďka zeptám, protože budeme končit, už je 9:30, máš dokonce, to daleko domů. Dokonce. To rychle, no ono to utíká, no tady to strašně utíká v tom podkroví hezkým, no, příjemným, to, při kávě. On to, no, jestli pak si se ti vystydla. Ne, vůbec ne, vůbec ne. Takže, poslední otázka tady. Dnešního večera. Dnešního večera na tebe. A ta je, za prvé, jestli a kdy se tady objevíš znova? Samozřejmě, pokud vás tady nezavřou a pokud vám neseberou veškerou tu techniku, protože i to se může stát, no, může. V tomto zvláštním státě a v této zvláštní době. Takže pokud vás nezavřou, vám neseberou techniku, mě nezavřou, tak v tom případě se tady moc rád ukážu, kdykoliv to bude jenom možný. Dobře, tak já si tím budu počítat. No a protože tady si vždycky bývá na Vánoce, tak já tě pozvu a hlavně Soňa na ty vanilkový... Ano, prosím pěkně. Jakmile uděláte první plech vanilkových rohlíčků, tak. Prosím pěkně zavolat. Jasně, ti to rád píše. Moc rád přijdu, určitě moc rád přijdu. Takže, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s Tomášem Vortelem. Já věřím, že se vám líbilo, zájem byl velký. A jak jste teďka slyšeli, tak jakmile začne Soňa píst první vánoční cukroví, tak na přání jsem Tomáše tu jako na koni. Uděláme. Tomáš je tady jako na koni. Takže to určitě. Díky, že si vážil cestu. Já děkuji za pozvání. Jsem vždycky rád, že si tady můžeme povídat takhle. No a přeju ti, ať se v tvé práci ti daří, ať máš pořád v hlavě ty nádherný melodie a nádherný texty. Děkuji moc krát. Díky a zdravím posluchače. Moc. Díky moc. Tak vážení přátelé, to bylo z dnešního povídání všechno. Já se s vámi loučím. No a teď předávám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. No a na závěr si pustíme ještě jednu písničku od Tomáše a bavili jsme se tady o covidu, tak si pustíme písničku COVID. Co by na to, Tomáši, co ty na to? COVID pustíme. No, proč ne? Proč ne? Proč ne? Proč ne? Oni nám s tím covidem zase strašejí. Představ si. No tak ježišmarja, strašit se musí pořád. Že v Německu prej je strašně špatný covidový kmen divokej pes. Divokej pes? No. Se to jmenuje? No, to jsem četl v Německu. Tentokrát se to jmenuje divokej pes. Takový krásný název to mělo a najednou to no, takhle sníží na... Už jim dochází tady. Tak to mě mrzí tedy, to jsem čekal tady daleko vzletnější název. Takže divokej pes teďko no, to bude, jo? V Německu prej, já jsem zjedevý... Takže nás bude tedy strašit no, teďko divokej pes. No, takže, tak to abychom přejmenovali další písničku nějakou, no, nějakou novou, abychom no, udělali. No. Covid už tedy nebude aktuální. Budeme mít divokýho psa. Tak tedy příjemný postek s divokým psem. Takže vážení přátelé, to bylo od nás všechno. My se s vámi loučíme s Tomášem a na závěr si pustíme písničku COVID. Dobrou noc. Možná už nic nebude.
dobře jak kdysi. A možná se jeden bude druhýho bát. Stali se z nás zavřený krysy. S duší zlomenou zůstali tiše stát. Za časů zlých a časů budoucích začalo se hrát o posty vedoucí ve vašich hrách. Veřejnost matoucí jsme myší pokusnou a to dech beroucí. Práce hnát, lidi jak najatka, vir jako zbraň, to je jak pohádka. Co chceš mi zdáň, i loutko zvolená, jednou se narovná, i pravda zlomená.